Ahoj přátelé a kamarádi, já doufám, že se máte krásně, doufám, že máte venku pěkné počasí a je čas se znovu usadit k počítačům a podívat se na gameplay ze hry Europa Universalis 4. Já doufám, že se vám bude sedět pohodlně stejně jako mě na nové židličce. A když se budu trošičku vrtět, tak se nedivte, je to právě tím, že zkouším najít tu správnou polohu. Samozřejmě s novou židlí je to vždycky takový trošku nepříjemný, že musíte pár týdnů zjistit vlastně, jak na tom sedět. A doufám, že budu trošičku zdravější, co se týče bolesti zad a podobně, takže doufám, že to máte naprosto stejně. Pohodlně se usaďte, ať už u PC, nebo u WC, nebo samozřejmě u televize a tak dále. A pojďme si to spolu tady pěkně užít. Doufám, že si uděláte i něco dobrého k pití, nebo k jídlu, nějakou sváču. Protože tohle může být klidně 2-3 hodiny, jak už mě tak znáte. A předchozí díl teda dopadl velmi dobře. Dostali jsme se tady na kobylku dalším subjektům, dalším zemím a ta karanténní zóna zatím jakž takž funguje. Ale samozřejmě, jak vidíte, tak Otoman využívá jakýkoliv příležitosti, aby tady rozšířil trošičku svůj vliv. Jak vidíte, Tunis je zelený, není to náhoda, protože Tunis je ajelit Otomana a co se týče ajelitů, tak vy potom vlastně z toho ajelitu uděláte jednoduše klasického vazala a pak ho můžete anektovat, takže tímhletím způsobem Otoman diplomaticky může rozšiřovat svoje území, což dřív nebylo tak snadný, teď je to trošičku jednodušší skrz ty ajelity a jsou tam nějaký určitě mise a tak dále. A bojuje teda s těma Bahmáncema tady, s Kilvou a Adalem, protože zaútočil pravděpodobně na Jemen. Podíváme se, je to tak. Takže tam je to naprosto jasný, Jemen půjde dolů a uvidíme, jestli toho budu moct nějak potom časem využít já. Já tady mezi tím anektuju Sistán, protože samozřejmě tady potřebuju i nějak území získat a hlavně se potřebuju zbavit těch v úvozovkách zbytečných diplomatických vztahů, který mám navíc. Tak a co se týče stavu armády, nejsme na tom vůbec špatně, si myslím, pár jednotek tady je, něco jsem zdědil, ale určitě by to chtělo minimálně ještě jednu jednotku, protože já mám 35 tisíc tady, 35 tisíc, 30 tisíc tady, což je 60, to je takový OK, a pak mám vlastně ten zbytek, pak mám zbytek vlastně tady v Evropě. Což ale ve výsledku zase není až tolik, tady mám teda 40 tisíc zatím schovaných, kdyby náhodou rebelové. A říkám, že to není až tak moc vzhledem k tomu, co nás čeká, a to je postupně příprava na válku s Kastílií a se jejíma koloniema, což by nemuselo být nic až tak těžkýho. Kastílie sama o sobě má 200 tisíc a bude je mít rozvezený určitě po celé Evropě, takže tady se moc neobávám toho, že by to ty subjekty dohromady vlastně nedali. Ale bude to chtít zase získat čas a co je tady nepříjemný je, že ho vlastně bude bránit, v úvozovkách bránit, bude znepříjemňovat tu situaci Rus, který má 100 000 vojáků a má 100 000 manpower, takže proto budu potřebovat ještě minimálně jednu, asi pravděpodobně jednu armádu. Tuhletu menší armádu já bych poslal asi opravdu už někam sem dozadu, třeba sem. Tak aby tenhle regiment vlastně mohl tlačit postupně takhle od toho východu. A tady z toho západu já bych potřeboval postavit nějaký regiment. Přičemž tenhle ten bude záložní, kdyby náhodou rebelové a kdybych to náhodou potřeboval vyjet takhle z toho jihu, tak abych mohl dobít třeba tohleto, abych mohl dobít tohle a tak dál. A tady vlastně k těm 35 já přistavím ještě jeden oddíl, který bude, zároveň vlastně budou oba dva jakoby pušovat stejně. A při nejhorším vlastně můžu spojit do jednoho 70 tisícového oddílu, zhruba 70 tisícového oddílu, tak abych mohl porazit ty jeho armády. Bohužel mi to asi vycucá dost manpoweru, takže musím na to samozřejmě myslet. A já se podívám rovnou, kolik můžu mít teda jednotek. Můžu mít ještě docela dost jednotek, takže 20 tisíc děl. A 10 koní by asi šlo a 40 pěchoty by tam bylo teda dohromady. Což by, podíváme se, 36 je combat with, takže by byla 40.
plus nějaká kavalerie, to si myslím, že by bylo docela v pohodě, takže 35-kovej regiment si dovolit můžu postavit. Bude stát teda nějaký asi solidní prachy, takže na to musíme myslet. Takže 20, 5 a 10. Kolik jsem to tam viděl? 590, OK, takže počkáme jeden měsíc. Bych byl schopný postavit, udělám to taky někde tady, aby nehrozilo cokoliv. A jinak asi nechceme nic, mám takový pocit, že všechno jinak ostatního je nastavený. Tady teda z Transoxiány hrozí nějaký rebelové, ale o tom tak nějak víme. Když se na ně podíváme 90%, tak jsou to tyhle ty dvě provincie, takže tady proto jsou tyhle jednotky a nevím, jestli bude stačit ta governing kapacity. Mám teda 180 governing kapacity, což by mohlo stačit, když se podíváme tady na Sistán, tak má 160, no je to na hraně. Nevím, jestli tady něco stavím tady Starforty, to znamená, že jsem vylepšoval na poslední chvíli ještě nějaký forty na šestkový level, to je v pořádku. A já pak budu muset utrácet teda ještě nějaký peníze určitě za... Určitě budu muset utrácet ještě nějaký peníze teda za ty budovy, co snižujou governing kapacity, tudíž radnice. A o to vám to ukončil teda velmi rychle, to se divím. Má 450 tisíc, ale nemá manpower, což se mu vyčerpalo teďka během té války a to je pochopitelný. Ale nějak nechápu jako proč to ukončil tak rychle. On si vzal teda jednu, dvě, tři, bych to tak odhadoval, možná čtyři provincie. Tady si nevzal samozřejmě nic, protože tady neměl ani nároky. A jo, a vzal si Fars teda, dobře, tak tohle to sjednotil, tak to udělal docela chytře samozřejmě. A já tady mám ten Ajam, takže s Ajamu mám tady dva kóry na Otomana, ale nevyužiju to, takže a ve chvíli, kdy anektuju ten Sistán, tak začnu anektovat rovnou i ten Ajam, protože to mi nic nedává. Nechci to dělat teď, protože bych zbytečně tratil další diplopointy, který si musím nechat, takže to je ten problém. A Punjab se mezi tím vylepší. To znamená, já přijdu o dva diploploty a budu teda na 9 ze 7. Což furt teda jako není úplně ideální, ale to se nedá nic dělat. Samozřejmě počítám tam s tím Švýcarskem. Počítám samozřejmě částečně i s Milánem a Aragoní. Protože Miláno už teďka žádný kóry nemá. A Miláno by potom bylo další v pořadí po Ajamu. Takže postupně se takhle zbavím těch vazalů, tak abych měl na konci jenom dva. A tím pádem vlastně abych nepřicházel o žádný diplomatický monarch pointy. Tak a viděl jsem teda nějaké love. Podíváme se, kde je nějaký supply limit. Já to koukám asi celkem jedno, takže v pohodě, třeba tady. A chvilku počkáme, než se mi tady postaví. Tak, výborně, nějaký to konvertováníčko. S tím se samozřejmě počítá. Saluco ended. Samozřejmě počítám i s tím, že teďka se musí vrátit ty jednotky, třeba tady Portugalci, Karibik. Portugalci z Karibiku se vrací teďka zpátky do Evropy a tam odsud se asi pravděpodobně lodí odpraví zase zpátky. Nevím upřímně, jestli když dojedou do Portugalska, jestli se jim to bude počítat. Že to bude jakoby v pohodě, takže tam kdyby jo, tak by pro mě bylo vlastně reálně docela dobrý, kdybych vyhlásil v té době válku, protože by se mohli bez Black Flagu otočit a mohli by mi pomoct v té válce, ale přiznám se, že si nejsem úplně jistý, jestli to takto funguje či ne. Tak a tady je teda ještě Čagataj, tak já si stoupnu sem, ať to mám blíž k tomu Rusku. Mezitím se mi teda dodělala tahle armáda, kterým můžu dát, dokonce můžu si myslím jim dát i generála, je to tak. Pojď někoho dobrýho, Jindřich Kolovrat, ten je jasnej, ten to bude drtit. A je
to tak. A trus nám končí, teda přátelé, přesně. Já to tamhle vidím, March. Květen, tak to je ještě čas. To je ještě nějaký čas. Přemýšlím právě, člověk musí trošičku přemýšlet nad těma věcma dopředu, to znamená, že já tady drilluju, tak abych včas stihnul vypnout ten drill. Tak, teď se nám teda anektuje ten Systán, což bych mohl využít jeho armádu, která se nám tady takhle naspamovala, a můžu tu armádu poslat třeba sem. Takže armádka zadarmo. A mohl bych samozřejmě překonvertovat ty provincie, což můžete využít vlastně ke dvěma věcem. To konvertování, samozřejmě pokud děláte kóry a děláte tam státy, tak abyste to potom měli o to lepší. To je celkem logická věc, ale většinou jenom tam, kde máte tu původní kóry, řekněme. V mém případě je to teda střední a východní, teda západní Evropa podle mě. A zbytek jde do obchodních společností. V tomhle případě, pokud chcete udělat obchodní společnost, tak vy můžete i tak nejdřív konvertovat ty provincie. A to je ten druhý důvod, protože když si vezmete, nevím, jestli je to tady Fate of Absolutism, nebo asi někde jinde, teďka se přiznám, že nevím, kde to tam přesně je, ale za konvertování provincií máte prestiž. A jak vidíte v mém případě, tak každá ta provincie, pokud je docela dobře developovaná, je klidně i 10 prestiže, mezi 5 a 10 prestiže. A to je za jednu provincii velmi slušný číslo, takže se to dá krásně využít i k tomuhle tomu. Nicméně já to teďka nepotřebuju, takže normálně ty provincie můžu přidat do obchodní společnosti a nemusím se tím nějak dál zabývat. To, že jsem to udělal všude správně, tak mi samozřejmě hra řekne tím, že zmizí tato ikonka toho konvertování té víry. Což se stalo právě teď a já vím, že v tuhle chvíli nemůžu nic konvertovat a tím pádem jsem všechno přidal do obchodních společností. Tak a jdeme dál, já teda budu dál stavět teda ty radnice. To je fakt potřeba v tuhle chvíli. A dobře, no, musím ti dát nějaký monarch pointy. A žám infidelové, to mě ale netrápí, takže... Jo, já jsem ještě pořád vlastně ve válce s tou Malakou. Jsem to úplně zapomněl, že vlastně Malaka, Shun mě vlastně nalákal do války s Malakou. Úplně jsem na to zapomněl. Lol. A dobře, tak tím pádem teda vyžijeme jednoho diplomata na Allies. Ať udržujeme dobré vztahy. Počkáme si teda, až to tak vyjde akorát, no já bych to ideálně chtěl udělat před válkou ještě, ten Ajan. Výborně. Tak, pillaged a vezmou si jednu provinci. Nakhon Tung Yai. No, tak to teda upřímně vůbec netuším, kde je. Hádal bych, že někde tady, ale není. Malaka Tushun. Jo, ono se to možná přejmenovalo. Ono to možná byla tato provincie a ono se to přejmenovalo. To bude ono. To bude asi ono. A nebo samozřejmě nějakou z těchhletěch. To může být klidně tohleto a jenom se to přejmenovalo. Přiznám se, že takhle opravdu z hlavy nevím. Tak, nicméně dobrý je, že jsme teda mimo válku a tím pádem rovnou můžu poslat. Jsem diplomata, to se anektuje velmi, velmi rychle. A artillery cost plus 20%, tak to je trochu nepříjemný. Tak a vypršela teda trus a já teda... Outraged countries, no třeba... Mohl jsem na to myslet trochu dřív. Vidíte to 8 prestiže jsem teďka dostal za konvertování těch provincií. Takže super záležitost. Teď to vidíte skoro 30% za měsíc ten Ajam. Teoreticky bych mohl vlastně anektovat už teď.
třeba Miláno, ale nechci. Zatím si vystačíme takhle. No a tím, že ta trus vypršela, tak jsem mohl vlastně zrušit tohle, ale to úplně nevadí, protože stejně tady není žádná armáda španělská, teda respektive Kastýlie. A Kastýlie dokonce bojuje někde mimo Evropu, takže tohle by měla být relativně snadná válka. Nebudu, jak už jsem říkal, nebudu dávat Reconquest, využiju takhle krásně Anglii a Dánsko. To Rusko jim bohužel pomůže, ale to se nedá nic dělat. Já dám Cleansing of Heresy, protože za tu máte 75% Aggressive Expansion a 200% Prestiže. Ne, že by ta Prestiž teda něco znamenala v mém případě, ale je to rozhodně výhodnější. Tak, vidíte, ty počty jsou masivně na naší straně. Takže tady se opravdu jako nemusíme bát, že by to dopadlo nějak špatně. Zatím si připravím ty jednotky asi tady někam na hranici, abych pak věděl, že můžu jet dál. Tady možná sem, že tady bude potřeba získat ten vstup přes Francii, abych tam mohl dojet. A mezi tím tady teda zautočíme pomaličku, ale jistě na Rusko, takže tady, třeba sem a vy, protože to nemám úplně připravený, tak třeba sem. A podle toho samozřejmě, kde vyplave, tak se podle toho zařídím. Takže 20 tady, tady nic nevidíme, tady něco málo je, to jsou lodě, to je v pohodě. A tady on má dokonce i nějakou jednotku tady zamčenou. Tady to by měli zvládnout. O to mám teda diskontencou, což je nepříjemný. A Šun by se rád přidal, ale to já úplně nepotřebuju v tuhle chvíli. Tak, tady to Aragonci sížnou za mě, to je v pohodě. A to settle the issue, asi. A jako jsem tady hnedka vedle, no, nechce se mi ztrácet teďka diplo. Počkám a pak to tady porazím těch 9000, to je v pohodě. Teď si musím jenom pohlídat, kde má tu armádu, a to je celý, takže to je v cajku. A myslím si, že ty kolonie nebudou žádný problém. Tady vidíte, že Anglie má pokrytou tu Severní Ameriku a trvalo by hrozně dlouho, než by to tyhle ty tři malé kolonie sídžly, takže jediný, kdo je tady silný, tak je samozřejmě Mexiko. Ale to by tady ta kombinace zase Peru a Kolumbie měly zvládnout. Ale zatím nevidím teda nějakou větší jednotku té Kastýlie, tak jsem zvědavej, no. A tady dokonce můžu jet, tak já pojedu spíš asi sem siegenout. Tuhle tu jednotku tady prostě nechám jenom stát, kdyby náhodou. Budu se snažit. Děkuji. Budu se jako první asi snažit sundat to Rusko nějak. Tak, Ažam se mezi tím anektoval, to je v pořádku. A samozřejmě ten proces je úplně stejný. Přidat to do té obchodní společnosti, což by mělo být někde tady. Ano, je. A já se teda počkám jenom na tuhle jednu provincii, až se sídne. Vezmu tohle. Porazím to. Tady má 27 tisíc Rusko. Tady má 20, tady má 20. Takže je má rozdělený docela blbě, což je pro mě samozřejmě výhoda. A já tam teda radši pojedu mu pomoct. Kdyby náhodou se tady jako rozhodl Kastilec něco dělat. Tak, aby to pak neznamenalo něco špatného i pro mě. Tady teda siegneme tohle, tady dokonce Ažam siegeoval tohle, tyhle ty provincie, a získal jsem tím tu armádu, která to siegne za mě, takže o to snazší. Asi od spoda, to už je v celku jedno. Tak, co tady máme dál? Missionary Strength, a nebo možná klidně toleranci, to mi v celku nevadí. Samozřejmě musím myslet na to, že chci potom na 50 změnit tu vládní reformu, tady tu, kterou jsem si špatně mylně minule vyložil. Dal bych si místo toho něco jiného. Tak, takže tohle je. Snížím to.
Kyjev a Brno, plus 4 local unrest, budiš. Asi zvládneme kočírovat. Tady se stíčuje, tady jsem to porazil a nevím, jestli se mi chce úplně do útoku, se přiznám. Ale zkusil bych to, aspoň ten jeden boj, ty přesuny tady trvají hrozně dlouho, takže pro mě opravdu bude lepší to zkusit, no, ten přesun. A kromě teda Španělska, je tady někdo ještě z Evropy? Není, je tady Uzbek. Jo, ten je vlastně ruský, tak to je jasný potom. No a tím pádem tady není moc o co bojovat, no, můžeme zkusit je takhle dopředu ještě. Tady samozřejmě ty subjekty dělají chybu, že se nechávají stack wipenout občas, ale to se nedá nic dělat, tomu úplně nezabráníte. Jasně, ty tady sieginou teda nějakou provinci, která je bezvýznamná, tohle si sieginou taky. A umřel mi inkvizitor, já tady ale mám pravděpodobně někoho levného. Nemám, to je škoda. Tak to propustíme teda v tom případě. Vypršela trus se Sindem, což by bylo docela zajímavý toho jako využít nějakým způsobem, ale ten otoman tady má dost velký území, tak by se to asi řešilo dost nešikovně. Takže musíme vyčkat. Tak já musím sieginu tenhle, ten šestkovej fort, ať mám klid. Tady už to siegujou Dánové se Švédskem, to je v pořádku. A tady já bych chtěl ideálně nějak... Tady bych to chtěl pokrýt. Tady pokrýt ten siege té Aragonie, protože tady by mohli zautočit těch 120 tisíc a bylo by to hodně nepříjemný. Či spíš nahoru. Tohle je naše. Už se siegeuje. A tady za chviličku uvidíme ten, tak tady vidíme ten boj, takže se můžeme podívat na srovnání té kvality. Vidíte, že ta morálka je pořád na mojí straně, což je pro mě v těch relativně krátkých válkách, jakože zatím byly relativně krátký, tak je to pro mě velká výhoda. Protože tou morálkou vy vyhrajete ten aktuální boj, disciplínou vy vyhrajete celou tu válku. Že samozřejmě důležitý je obojí, ale pokud je ta válka kratší, tak je vždycky lepší vlastně mít tu disciplínu, mít tu morálku, protože tou morálkou vy vyhrajete ty boje. Pokud nemáte dostatek manpoweru, tak je to pak samozřejmě nepříjemný, čím delší ta válka je, protože vás ten soupeř vlastně utahá, vyčerpá vám ten manpower a vy pak nemáte z čeho brát. Tak já to udělám takhle a tady si teda vezmeme, doufám, už konečně někoho. Je tady jako inflace, no. A já nabírám inflaci, takže mě by se možná hodil. Samozřejmě unrest by byl třeba taky dobrý. Produkce není špatná. Ale já si vezmu teda inflaci a vylepším ho. Sice je trochu drahý, ale já vydělávám víc než 100 dukátů měsíčně, takže v tomhle směru jsem docela pokrytý, si myslím. Mohl bych využít konečně ty prachy k tomu, abych postavil další monumenty. Tady teda asi úplně ne, i když to není špatný monument. Braniborská brána jako časem. Co ty Benátky? Reform, growth, progress. Taky možná až potom. Co Miláno? Taxa, local. Tohle se mi k ničemu nehodí. Praha vlastně taky asi ne, tam je imperiál jasný, tak to taky nevyužijeme. Krakov, merchant a global trade power, to bude něco, co se bude hodit. Takže Krakov možná ano. Tady jsem říkal, že ne. Co tady máme dál? Ježíš, Portugalci tady mají nějaký monumenty i... Governing capacity plus 100 a reform growth process. Ale to je progress, to je dobrý, to já můžu potom zkombinovat s tím dalším monumentem. Ale to až potom integruju to tu Aragonii.
Tady bych získal co? 2,2 prestiže. Splendor a zase Reform, Growth, Progress. To už je třetí. To je docela mazec, protože to pak využijete právě na, ten, na tu governing kapacitu. Tady zatím asi nic. No. Tak já dám teda... Přemýšlím, co dát teda stavět. No asi možná opravdu na dvojku. Na dvojku dát ten Krakov. 2,5 tisíce. Pak přemýšlím o tom, že bych vylepšil po válce ty trade centra, který tady mám. Zatím bych to mohl nechat takhle a postavit zatím teda další budovy na snížení governing kapacity. Takhle. Nějak ten čas musíme efektivně využít. Tak, takže tady se siegeuje pohodlně, teď jsme ho tady vlastně odblokovali, zablokovali. Že kdyby zautočil, tak vlastně nemá úplně do čeho. A mě mezi tím zemřel generál. A zrovna ten, co byl v tom siege, tak to je nepříjemný. Tak já tam zkusím najet teda i tou druhou armádou. Tak, Cordoba je teda naše a on jede sem. Takže já ho tady zablokuju. Moskvu jsem tím pádem dobil, to se podařilo tak akorát včas. Tohle je špatný generál. Tak to sičnem takhle, pohlídáme si, kde tady vyplave a pak bychom případně jeli osvobozovat. Na mapě moc červených teček, která se přiznám, že nevidím, takže to zatím vypadá docela nadějně. A tady si teda musím pohlídat, abych neudělal nějakou chybu. Tak vidíte, že to vzdal, je právě to, co já jsem potřeboval, aby se stalo. Že vlastně tady jsem zablokoval teďka tu armádu, takže do mě nemůže zaútočit, protože je tady dost Aragonců a on by mě doplnil, kdyby bylo nejhůř. A já toho krásně využívám a v tom, že vlastně ten Aragonec to tady může úplně v klidu sýčnout a nemusíme mít strach, protože tam je velká výhoda i v tom. Ale mese. Tady asi počkám, až se mu zamkne pohyb. Tady já mám velkou výhodu toho, že on kdyby zaútočil, tak dostane i ty postihy a tím, že by mě tam doplnila ta Aragonie, tak by to pro něj o to bylo horší. Samozřejmě pokud by nás hodně přečíslil, tak by to pak mohlo být trochu nepříjemný, to uznávám, ale to se asi úplně nestane, takže nemusím mít moc velký strach. No, Aragonci mají vlastně stejný počet vojáků jako já. Měli asi 200 tisíc, dokonce 240 tisíc. V tuto chvíli Aragonie má dokonce stejný počet vojáků, jako mám já. Jo, to je opravdu jako masakr. A jenom to ukazuje opravdu to, jak jsou jako silní. No. Tak, mám tady i tu druhou jednotku, takže to můžu krásně odblokovat. Já s ním nepotřebuji úplně nutně bojovat, takže si to můžu jenom takhle pohlídat. A mezi tím mu sebrat nějaký území. Vidíte, že prostě těch vojáků je všude mnohonásobně víc než je těch Španělů, takže tady nemá kam a samozřejmě jenom čekám třeba na to, až by tam ten Aragonec třeba zaútočil do něj, tak pak bych toho využil a šel bych tam do toho boje s ním. Zatím tam teda neútočí, zatím to teda všechno jenom tady siegeujou, takže úplně nutně nemusím. A jsem vlastně docela v pohodě. No. Ty kolonie, jak jsou na tom, kolonie se pomaličku carpet siegeujou. Je to stejný obrázek jako minulé, že vlastně dochází k tomu carpet siege kvůli tomu, že těch subjektů, který tady v té válce vlastně jsou na tom území, je tolik, že on i kdyby jsem tam něco porazil, tak všechno okolo se siegeuje vlastně tak rychlým tempem, že on by stejně nestihnul nic udělat. Takže to, že tady má jednu armádu nebo jeden regiment větší, v podstatě v těch celkových počtech nic moc neznamená. Tak já si osvobodím radši svoje území tady, abych nemusel bojovat zbytečně a... Kam pak ti Portugalci? Asi Cadiz, ne Cádiz, samozřejmě Cádiz. Cádiz jedou pravděpodobně, tak já si stopnu do Sevilly.
Bylo by to jako zajímavý do něj teďka zautočit, ale co já právě chci teďka spíš, je nezabít mu všechnu armádu. Je to teda trochu paradox samozřejmě, ale nechci mu zabít tu armádu z toho důvodu, že nechci, aby byl až příliš slabý, protože pokud by se to stalo, tak by mu vyhlásili nezávislost ty ostatní kolonie. A to já samozřejmě nechci, takže to chci nechat udržovat takhle na nějaký úrovni, tak aby to skóre bylo dostačující, takový, abych byl jako v uvozovkách spokojený s tím výsledkem. A pak případně, teoreticky, protože mám hodně monarch pointů, tak jako čistě jako teoreticky v tuhle chvíli zatím bych si mohl dovolit znova truce breaknout, tak abych z něj mohl udělat vazala. Nevím samozřejmě v tuhle tu chvíli, jestli to chci úplně udělat, ale reálně jako jsem schopnej to udělat. Tady jde teďka spíš o to, jestli jako zautočit do té stovky tisíc nebo ne. Já si myslím, že vůbec nemusím, já tady fakt můžu zůstat stát. Že on je teďka odblokovaný, tady je moc lodí, takže nemůže přeskočit do Ceuty. A zároveň v každý další provincii vedle je tolik jednotek, že není schopný ani s těma 100 tisícema to zabít. A vzhledem k tomu, že má dohromady 185 tisíc jednotek, tak má teďka víc než polovinu armády má tady na té jedné provincii. Což samo o sobě znamená, že v podstatě prohrál už teď, protože ten zbytek má někde roztroušený bukví, kde je po celý země kouli. Podobně bude někde něco tady, anebo tady ještě pozůstatek z té války. Bych se taky vůbec nedivil, kdyby to tady měl zamčený někde na nějakým, no vidíte to, tady má zamčených 35 tisíc, se kterýma nic moc neudělá, jasně, vezme si tady nějaký nesmysly, ale co se týče skóre, tak to nic neznamená, takže v pohodě. Tak a já se tady mezi tím vypořádávám s těma dalšíma věcma, takže tady chlapec nemá moc šancí. Tak, tady už teda asi odsud nezdrhne, čehož já využiju tady, a zatím se siegeuje zděs, tady nevím, proč to trvá tak dlouho, i když je tam 10, jo, on je tam jenom jeden siege, aha, tak to jo, už to chápu. Ty se říká, že to trvá ten siege nějak podezřele dlouho a on je tam špatný generál, takže se není moc čemu divit. A já jsem chtěl stavět další budovy. No asi pojedu dál, abych zkusil najít, že tady je i fort, to nějak víme, že nevím teda, jestli postavil ještě jeden, víme, že tady je jeden, on se čtyřkovej, takže by to taky nějakou nutnou chvilku trvalo. 85%, jo, to je bída. Jo, tady je ještě ten Uzbek, ježiš. Punjab mě netrápí, tohle to je v pohodě. Tak tady jsem mu vychytal těch 5000, který neměli kam ujet. Celkem logicky. No a to skóre bude teďka plynulé. Ne. Otoman podporuje Punjab v jeho nezávislosti. Tak to je pěkně pitomý, to já se musím teďka postarat o to, aby byli loajální. Ach jo, tak to mě teda překvapili teda teďka Punjab. Dokud jsme ve válce, tak je to v pohodě, protože nemůžou nic udělat. Když jsme ve válce, tak mi nemůžou oni vyhlásit válku. To je celkem v pohodě, ale přemýšlím, no, jako jestli teďka, já tam budu mít nějaký favory, tak přemýšlím, že bych utratil favory teďka za trust. Nevím teda, kolik jich tady mám, jo, ale ha, OK. Tak. Takže 50 trust. To si myslím, že by mohlo víc než stačit. Tak. A tady vyblokujeme teda dál. A
ty můžeš jet, nevím, třeba do Prahy, to už je jedno, ty tady nemusíš vůbec bejt v tuhle chvíli. Trus s Benátkama vypršela, no. To bude další cíl a s tím jsou Benátky, Rytíři, Durinsko a Papež. To není moc a já přemýšlím, že bych si to i vzal. Protože Benátky nejsou až tak veliký, něco v Reconquestu bych vzal na Švýcarsko, za Švýcarsko teda. 50 000 jednotek není zas tak hrozný. Tady vidíte ten Reconquest, já bych vzal normálně Reconquest, protože se to vyplatí. Takže já si tam vezmu tuhle tu jednu jednotku. Tam byly nějaký nesmysly, jako je Cili a další, takže já budu muset jednu jednotku nechat tady. Tady to nějak sjednotit, přemýšlím. Přemýšlím, jestli tady teďka nutně potřebuju zůstávat s těma jednotkami. Tento tady siegne postupně. Ten siegne Uzbek. Tady by se to mělo jako podařit porazit, tak abych využil ty jednotky teďka tady. A kdo tam teda ještě je? Bar a Cili, takže Bar je tady. Co nejrychleji právě dobít tyhle ty provincie, jako je Cili a Bar, respektive země, tak abych... 200 diplo, anebo obojí dokonce. Nejlepší event ve hře, radikální reforma, kdy můžete dostat 200 monarch pointů za obě dvě ty skupiny, což je úplně super. Plus 102%, no to nepůjde. Tyjo. To nepůjde ani tak, i přes ten trust to prostě nepůjde. Protože oni mají relativní sílu vůči mně, že jo? Oni tím, že Otoman má hrozně moc jednotek, tak ten Punjab má prostě 100%. To je nesmysl. Pane bože. Proč to musí být takový hňupové? Jako furt jsou dači, jo? Takže já to můžu udělat tak, že můžu breaknout vazalizaci. Protože tu jednu zemi zkrátka k ničemu nepotřebuju. A já to asi udělám. Prestiže, no, se nedá nic dělat, no. Zruším to, tak aby mi tam nehrozilo to, že by mi vyhlásili válku. Takhle je nechám. A pak jim můžu nabídnout normálně alianci. A můžu je vazalizovat znova. No, což je prostě nesmysl, ale je to tak, no, takže. Tak a tady se teda postaráme admin a diplo, dobře, takže oba dva vykopneme. Tak. Vezmeme tady 200 a 200 a vezmeme si je zase zpátky. Sice to stojí nějaký dukáty. Což je docela vtipný, že já teď nemám ty dukáty na to, abych ho najal. Ale nevadí. A začnu teda... No musím už teď, no co nejrychleji začít. Začít pracovat na tomhle, protože mi to pomůže i s těma subjektama. Tak a tahle jednotka teda jede tam, kam má. Ta druhá jede taky tam, kam má. Výborně. S Milánem teda Royal Marriage vypršela, zmizela kvůli smrti jejich vládce. Takže uděláme novou Royal Marriage. Škoda je, že z toho není konsort, že z toho není nějaká nová císařovna. Zkusím, jestli sem dojedu rychleji než on. No takhle, nedojedu tam určitě rychleji, že jo. Tady jde o to, že tam bude někde fort. On je možná fakt tady. Tady nebo tady, no. Protože vidíte, že vlastně přímou cestou můžu jet sem a do téhle provincie já musím okolo. Takže s největší pravděpodobností je ten fort skutečně tady. Tak a trade power. Tak to bychom tady měli.
Kolonie koukám, že kontrolovat fakt asi nemusím. No a tady zůstáváme stát a nic moc jako nemusíme dělat, no. Jediné, co já bych tady mohl zkusit udělat, je nějak to tady přehodit, takhle. Je vlastně blbý, že tam zbytečně umíralo moc vojáků. Tady sice budou umírat taky, ale nebude jich tam umírat tolik, je to jenom 0,09%, což není téměř nic a budu možná ještě nabírat nějaký vojáky, byť pomalejším tempem, ale budu. A tady mi dokonce chybí jednotky, protože je to level 5 fort. Já bych potřeboval ještě jednu jednotku. To je škoda. No už sem postupně jedou nějaký armády, no tak se nedá svítit. No, takže Kastýlie je tady vyblokovaná, to je v pořádku. Já musím počkat jenom na tyhle ty armády, až se vrátí směrem do Evropy. No hurá. Tady teda vychytáme tuhletu armádu možná, doufejme. A jsme teda naplno s Monarch Pointama. Využiju to tady někde, tady ne, tady už je to moc. Si vezmu stabilitu teďka, no. Já budu něco kórovat, ale já ještě do konce války vydělám tolik Monarch Pointů, že bych pak neměl jak se toho v úzovkách zbavit dřív. Jo, on je hrozně rychle v tom pohybu. A nemá kam dojet maximálně do toho fortu, takže stejně mi to nevadí. No, tady zatím se nic neděje, to je v pořádku. Že skóre narůstá, 76%. Tady se vychytá 20, to je dobře. Tady už dokonce dojeli ostatní, včetně Punjabu, pozor. Punjab v té válce zůstává, protože samozřejmě byl v té válce na začátku, že i když se vám osvobodí takhle někdo, nebo vy někoho vypustíte, tak to neznamená, že by se vypustil z té války. Vlastně jak teďka napadá, že já můžu normálně udělat alianci a Royal Marriage. Takhle. Já fakt nevím, jestli to je nějaký jako teďka, jestli jsem náhodou nepřišel na nějaký ani tak bug, jo, ale vlastně jako exploit, že já jsem s ním zrušil, nebo jsem ho vypustil teďka 7. února, casus belli protection, jasně, 7. února s ním můžu uzavřít Royal Marriage. Můžu s ním vylepšit vztahy na 190 a můžu mu nabídnout tu vazalizaci znova. To je trochu zvláštní, se přiznám. To by tak asi fungovat nemělo, že jo, když se chtěl osvobodit. No, ale tak nebudu to jako nějak to, že jo. No a já teda musím zaútočit na ty Benátky asi radši rovnou. Protože já se fakt bojím, ne, no to jsem se přesně bál. On je garantovaný tím otomanem. To jsem přesně nechtěl, aby se stalo, no. Benátky jsou garantovaný otomanem. 68. 4600 v dluhu. To je škoda, no. Tak to asi tady budeme muset najít asi někoho menšího, no. Francii. menšího než otoman, samozřejmě. 332 tisíc, uf, to je docela solidní, no. To je docela solidní, jako nemají nic. To si ještě necháme jako nějakou... Možná to Polsko, že bychom konečně... Nejsou s nikým, kolik je to procent? 249% za Polsko.
Ježíši Krista, oni utratili určitě spoustu Monarch Pointů za development. No, to tam vidíte, jo, 10, 15, 17, 23, spousta developmentu. Jako není to, samozřejmě se to nevyrovná tomu, co jsem utratil já, ale developmentu je to fakt spousta. A nemám tam ani casus belli žádný, takže to je docela blbé. To je docela blbé, či teďka, když mám ty armády takhle k dispozici, sakryš, no tak děláme to jinak, no. Durinsko, papež, rytíři. Takže bychom zautočili na Durinsko. ...54 000. Dánsko, Anglie. Jo, protože tady ty penátky budou taky, ale tam jde... Tam je trošičku nepříjemný, tam je nepříjemný vlastně to, že... Když je nedám co-belligerent, tak to bude dvojnásobek za každou provincii a to je hrozně moc. To já si nemůžu dovolit, takže já to budu muset udělat prostě čistě tak, že budu čekat na toho otomana, až ho nechá. No, jak si tady vezmeme asi něco menšího, no. Zkusíme tady najít něco. S kým je Kolín? Štrasburg, Francie, samozřejmě všichni z Francií. Tady třeba Štrasburg. No, bych chtěl ten bar, ale on je v obchodní týžo s Benátkama, ty Benátky by ho obránili tak jako tak. Takže tady se nabízí jedině Štrasburg. Ulm se tady nabízí. A nebo fakt něco jako mrňavýho, no, ale otázka je co. Já tady nemám asi nikde ten Solnohrad. Nic moc. Já tady asi nikde totiž moc nároků nemám, jo. Já mám nároky akorát na Durinsko a to není moc. Takže tady se jako nemůžu moc vyskakovat. A napadá mě teda buď ten Punjab, zkusit improve relations, pak z nich udělat vazala, pak zautočit na Delhi v rámci reconquestu, protože oni mají těch nároků, těch kórů docela dost. To je jedna varianta, co teďka udělat. Druhá varianta, no, moc druhá varianta není. Ne, samozřejmě, jako těch variant je víc, že jo, můžu tady zaútočit na nějaký takovýhle menší země, jako je Štětín a postupně to tady sundat, jenže tady jde o to aggressive expansion, který bude teďka velký. A mně se teďka nevyplatí to aggressive expansion brát, když jsem si vzal espionáž a na druhém levelu mám espionáž aggressive expansion impact minus 20%, takže já chci počkat s tou aggressive expansion právě na ten druhý level té espionáže, abych tu aggressive expansion tady v rámci Evropy neměl tak velkou. A proto se mi hodilo tady právě ty Benátky v rámci Reconquestu pro to Švýcarsko. Bohužel to nevyšlo, protože mi do toho hodil vidle ten Otoman. Takže tady se fakt jako jedině nabízí buď ještě Transoxiana, která nemá asi nic v tuhle chvíli. A trus nám končí teda kdy? 76, to je 6 let, to je ještě daleko. A Delhi dokonce 78, takže tady já stejně nemůžu nic udělat. To je pěkně blbé. To znamená, já stejně budu muset čekat, než se něco anektuje. Pravděpodobně to Miláno. Takže nebudu dělat nic, já to nechám takhle. No, hurá. No, tady mě teda okupuje něco, ale to se nedá nic dělat. Já jsem konečně získal ten fort tady, takže aspoň něco. Možná od toho Ruska budu schopnej si něco vzít, to je jako jedna věc. Tam nějakou aggressive expansion mít budu, ale oni tím, že jsou ortodoxní, tak to nenaštve tolik zemí, takže tam by to mohlo být docela si myslím v pohodě.
Super by bylo, kdyby někde zautočili Benátky, protože pak si myslím, že by ho ten... Pak si myslím, že by ho ten otomar nebránil, takže... To je taky možné. No. Nicméně ty vojáky tady já převezu. Někam, třeba tady. Do Dolních Lužic. Abych měl ty tři regimenty tady, protože když tady budu bojovat se třema zeměma, tak abych to měl pohodlný, že to můžu rozdělit. Tady se asi nestane nic, tady... No, i když teď už bych to mohl hlídat radši víc očima. Vidím, jak teďka odjeli pryč ty Portugalci a ostatní, tak bych byl nerad, kdyby tady teďka zautočil. Kastílec. 84%, takže když teď ukončím Rusko pomalu, tak by to nemuselo být špatný. Ještě by to chtělo ty Uzbeky. A tohle bolelo. Tady je to okupovaný. Přemýšlím právě, co s těmi Uzbekama. No, oni Uzbekové mají samozřejmě spoustu kórů, ale já jim ty kóry nedám, takže já je budu muset taky full anektovat. Když už jsem tady, tak se asi nedá dělat nic jiného, no. Takže takhle. Já nevím, jestli mi to to Rusko úplně dovolí. To je dobrý karpecíč tohle. Jsem teda nečekal, že to sem takhle přivezou všichni. A stojí teda tady, takže tady bychom to mohli vychytat, tu armádu. Máme většinu, takže zbývá mu poslední fort tady, to by mohlo být docela dobrý skóre. A samozřejmě vezmeme trade efficiency, tady bych tu armádu mohl chytit. Takže stack wipenout tím pádem logicky. A mezi tím se dobil Uzbek. Tak, nikdo jiný tam další už není, takže já musím opravdu teďka to Rusko. Bych mohl vzít teoreticky všechno. Ten Dzungar je trochu škoda, že toho asi nevyužijeme. To je vazal Čagataje, takže tam hold ty kory. Je to trochu škoda, ale nedá se svítit. A Rusko toho moc dalšího mít moc nebude, takže já je chci tady akorát zase nějak víc jako oslabit. Šunovi teoreticky asi můžu nechat tu Kamčatku už, na to kašlu. Tak to je stack wipe. Nebo ne? Jo, to jsou Aragonci, tak to je v pořádku. To je v pořádku. 97%, no, tam už jako není moc co na tom vymýšlet, takže asi je na čase to pomalu uzavřít s nima. S Punjabem teda já začnu vylepšovat vztahy. A s Ruskem to teda ukončíme, přičemž vezmu si Uzbeka. Jo, vidíte to, Aggressive Expansion 30, jo, hnedka to tam naskakuje. A to si toho moc nevezmu teda. To si toho teda moc nevezmu. Tak kašlu asi na celého Uzbeka teda. I takhle je to 20, jo. Puf, tak to je docela drsný teda. Takhle. A prachy mi dá. Nároky asi žádný nikde nemám. Ne, nemám. Oni jsou to hodně. 74% za Moskvu. Tyjo, ta Moskva musí mít ohromný development. To je... Uf. Čeká, že bychom to... Return core ne, cancel subjects. To je hloupost, si myslím v tuhle chvíli, ale může teda, bude muset zrušit nějaký aliance, tady ať se to pomele mezi sebou. A to spíš to bychom to zkusili vzít v obráceně.
a vzít si ty provincie, které nebudou za tolik war score. Protože tím, že nejsou za tolik war score, tak by nemuselo být z toho ani tolik aggressive expansion. Takže třeba takhle, těch pár provincií. To už nevezmeš, dobře, tak asi takhle bych to vzal. Ostatní země tam nejsou. Budiš. No, čekal jsem teda o dost víc, no, ale v této tý fázi hry se asi nedá očekávat. Když nejdete tou cestou core creation nebo province cost ve válce a administrative efficiency, tak skutečně si toho moc jako vzít nelze. Takže takhle. Všechno to můžeme rovnou nakórovat. A ty dostaneš Black Flag stejně, takže ty se vrátíš. Ty budeš někde poblíž. A to je asi tady jediná armáda, která tu byla. A zbytek počkáme teda. A zbytek teda počkáme na tu Kastílii, jak to dopadne s tím skóre tam. No a budu hlídat teda, jestli tady nezmizí tohleto. No, bych fakt potřeboval, aby je negarantovali. Tak mi zbývá jediný a to je jít do toho. No, a to se mi fakt teda jako upřímně nechce. A nebo opravdu to vzít úplně zase obratem, že bychom zautočili na Francii a udělali něco s Francií, ale s tím teďka v tuhle chvíli moc nepočítám, protože ta aggressive expansion tady taky nějaká teď bude, kvůli tomu, že si od Španělska, respektive Kastýlie, vezmu nějaký provincie, takže bych byl velmi nerad, kdyby to tam teďka nějak rozházelo ty vztahy, co tady máme. Palatinát, jo, co tady dělá Palatinát? Tady Kastýlie okupuje Palatinátu jejich provincií, kterou okupují rebelové. Jo, on je junior partner Dánska, tak to jo. Tak to je docela vtipná pomoc teda, no. Ale tak proč ne? No, tady je to celý okupovaný, takže vidíte to skóre, jak vylezlo nahoru. Velmi rychle, opět se stalo to, co se stát mělo, a to je to, že se to prostě carpe siegelo tady. A já si tím pádem od té Kastýlie můžu vzít, co potřebuju. Ještě počkám na těch 99, to by mělo být znatný. Taky měsíc, dva podle mě, podle toho, co tam ty kolonie udělají. Ty King War score máme taky, takže tam prostě člověk musí počítat s tím, že získáte score i tam. Tak a tady to vidíte. Tak Songhai okupován od Tomanem. Tak toho bude hodně bolet. Toho bude chlapce hodně bolet. Co o Toman? Zavřel se do té svý ulity. Tak. Takže Return Core Švýcarsko. To ještě docela jde, co se týče Aggressive Expansion. Revokne kory na Vídeň a na Asturias. Ať tady s ním nemáme nějaký problémy. Tady jen tak v rychlosti mrknem, jestli by se nedalo vypustit něco tady, co by mi pomohlo v Evropě, ale obávám se, že kromě Galicie tady fakt není nic a to jsou tyhle ty tři provincie na severu, takže to mi fakt nic nedá. A další provincie si teda od něj můžu vzít napřímo. Otázka je, jestli chci, anebo jestli to chci dát Portugalsku a Aragonii. Tak kolik je tam navazala, podíváme se. 368%. To je hrozně moc. To je pořád ještě hrozně moc. Už
všechno je to moje, kromě teda Luga. Že bych tohle to dal Portugalsku. To tady nemáme úplně rozštěpený. Víte, mají spoustu nároků, takže já si nechci taky rozházet moc to Portugalsko. Tady na jihu, jakože bych si to vzal. Tady mám Portugalsko. Spíš tady, ale... Permanent claim, já právě nevím, když si ty provincie teďka vezmu já tady, abych si nerozházel vztahy s tou Aragonií právě zbytečně, ale nechci jim dávat moc další provincie, protože ta integrace bude trvat hrozně dlouho. No, já si to asi radši vezmu pro sebe, tohle. Dáme dukáty. Odřízneme ho, zkusíme ho odříznout od Gibraltaru. To je málo, to je škoda. To je škoda. Takhle, to zkusit propojit asi, bude to takový trošku... Takhle bychom to vzali. Možná mohlo jít, jo, to jde. Ještě jako snížit. Takhle, aby jsme mohli vzít to Lugo ještě. A pak v té další válce, aby jsme takhle, když už je krásně rozdělený, tak je dobrý, že to využijete v tom pohybu tady. Máte to přímý vstup, že jo, do hlavního města. V té další válce pak si stačí vzít třeba Gibraltar, nějaký další pobřežní provincie a odříznout ho zkrátka od vody, protože on pak nevyužije ani třeba ty flotily a tak dál, takže takhle vlastně je to reálně docela proveditelný a není to až tolik war score. No, vazal klesnul na 315%, což jsou ještě 3 války, to je moc. Ale to se hold nedá nic dělat, takže to dáme takhle. Všichni souhlasí, což je dobře. Tak se nám to líbí. A spousta vojáků pomřela teda, to se dalo očekávat. A já si myslím, že největší podíl tam na tom měla Aragonie. Tady když si zkusím najít... 119, tak ne, tak možná fakt i Portugalci 70... Takže bych na tom potratil, ne, tak netratil jsem na tom zase tolik. Ty, kdo na tom ztratil tolik vojáků, ty jo, na tý attrition. To je jako nechci, možná ta Anglie, čověče. Teď mě to tak napadlo, jasně, Dánové vlastně v tom Rusku, ano. Dánové, Švédi, pravda. A pak samozřejmě Portugalci a jejich subjekty vlastně, jo. Tak tam to udělalo hodně, no, v tom Rusku. No a jinak samotná Kastýlie nestratila moc, ztratila jenom 96 000 vojáků, takže tam je to v pohodě. Ale pro mě je to právě dobrý kvůli tomu, že si teďka budou schopni udržet vlastně jakoby tu svoji armádu a ty svoje subjekty. Tak tady já bych rád, jo, já vlastně můžu jít takhle okolo. Že krásně tady můžu udržet i ty svý další armády, tak abych měl přístup na to území, takže pro mě jenom dobře. A... OK, tak tady zrovna jedeme s armádou, tak to je v pořádku. V Milánu tam nic není teďka. Hergot. Dostanu já se tam někudy. Dostanu, jo, přes Švýcarsko už se tam dostaneme. Ale tady je to možná dál, takže vás tady nechám a pojedeme tam tudy. Samozřejmě favory v každému teďka dáme, kdo si řekne. A můžu začít integrovat teda to Miláno. Koho bych si chtěl vlastně reálně nechat? Co mám ještě dvou vazalů se musím zbavit. Jeden je Miláno a druhý pravděpodobně bude teda Leon.
A nebo by, na ne, Švýcarsko si nechám kvůli Benátkám. A druhý by teda skutečně byl Leon, protože ten nemá už žádný kóry. Punjab má kóry na Delhi, takže tam ještě čekáme dalších 7 let. A Švýcarsko má kóry na Benátky. To jsou minimálně dva vazalové, který vím, že mi ještě pomůžou v tom rozšiřování území. Takže teď můžu naprosto plně bezpečně začít integrovat Miláno a Leon. Samozřejmě si vyberu toho, kdo je teďka menší. Což by měl být Leon, předpokládám. 126 a Miláno 187. Takže Leon je menší, tím pádem půjde rychleji. Forta, jasně, Aveiro, jasně, Bea, ano. Tak já mu tam asi, ne, on má tady armádu, tak to je dobrý. On se s tím vypořádá v pohodě sám. Tak a Češi můžou jezdit na dovolenou do Kantábrie a do Biskajska, do Biskajského zálivu. No a dal jsem si tuhle tu provincii hlavně kvůli tomu, že mám teďka tady hranici s Francií a toho můžu využít. Že si pak snadno vezmu tuto provincii, ze které vypustím Gaskoňsko. Takže teď se teoreticky nabízí ta možnost zkusit té Francii tady jako přišlápnout trošičku křídílka. Škoda je, že nemáme personální unii s Anglií, protože tam by to byl Reconquest. Anglie má 242 000 vojáků, wow. Já tu Francii bych sundal hrozně snadno, protože oni nemají téměř žádný spojence. Mají Skotsko, na který se zaměří Anglie, to je v pohodě. A pak je tady akorát Kolín a Janov, takže do budoucna něco, co bych chtěl já. St. Gallen, to se pořádám, neboj. Takhle a takhle. No, takže stihnu tam dojet, asi stihnu, dobrý. Takže teďka takhle v podstatě jak v uvozovkách diplomaticky to tady musíme nějak uhrát. Počkám si, až se vrátí ty subjekty s jejich armádama domů. To tady nechám, aby se to vypořádávalo s rebelama. A jinak to mám asi v pořádku, že jo. Ty jsi tady. Ty seš tu a ty seš tamhle. V pohodě. Tak to mám v pohodě. Já přemýšlím, jak to právě využít proti té Francii. Francie má 100 000 tady. Čím dřív to udělám, tím to bude lepší, protože bych mohl dát třeba tyhle dvě provincie Aragonců. Nebo bych si je teoreticky spíš vzal i sám rovnou. Protože tady asi nebude, ne, tady není rovnou ani kor. Labour bych si teoreticky mohl vzít a to by bylo tak nějak na tu první válku všechno. A vypustil bych Gaskoňsko a tím pádem bych mohl anektovat dalšího vazala. To se tady nabízí a s Punjabem jsme už na 180, což je dobré. Další, ale no tak. Tak, krásných 5000 tady máme k dobru, takže je to asi zase jasný. Tak, pár budov. 1560, teď tam přibydou ty leonský provincie, pak to Miláno, no. Admirál zemřel, tak to nám úplně nevadí, já koukám, že mi pomřela spoustu admirálů. Takže budu muset doplnit. Ale neměl jsem na to diplopointy, to byl ten problém, no.
No a ještě když už jsem tady u toho, tak se vlastně můžu podívat, jak jsme na tom. Benátky nebudou nejbohatší na světě, to tak nějak víme, to bude pravděpodobně asi Janov, takže pak přeskočíme na Janov až ve chvíli, kdy integruju ty Aragonce. Takže se podíváme na ty ostatní. Enlightenment a manufakturu, to už mám asi splněnou, já jsem se jenom podívat, co to bylo. Development aspoň 20. A musí tady být Enlightenment a musíme mít manufakturu, takže Olomouc a Ratibor. Olomouc. Cože to musí mít? Manufakturu. Manufakturu mají. Je tady. 20 development mají taky. Takže tady máme splněno. Ratibos má 20 development a co to je? Weapons manufactory. Aha, tak mají taky manufakturu. OK. Takže tady jsme v pohodě. Takže tohle máme splněný, protože čekáme jenom na Enlightenment a ten bude až někdy v roce 1700, takže to ještě potrvá. A tady teda máme co? Jo, tady musím mít ty balkánské provincie. Takže zatlačit toho otomana potom na konci hry. A jinak už jenom tohle. No, tak to už máme jinak víceméně splněno. To šlo překvapivě docela dobře. Tak mě tak napadá, misionář asi úplně nepracuje, co? No. Jasně, ty se třeba vrátí, to je jedno. Tak, Punjab jsme na 190, takže já si chvilkově vrátím diplomata z Milána, protože tam ho nepotřebuju. Pošlu ho sem do Punjabu. Dáme vazalizaci. A tada, vidíte Punjab na 0%. Proč? Protože to šlo diplomatickou cestou. Tam se vlastně všechno zresetuje, to je docela zajímavý, to mě teda hrozně překvapuje. Že to vlastně určitý druh exploitu to vlastně je, protože já tím, že jsem zrušil tu vazalizaci, tak já jsem byl okamžitě obratem schopnej udělat z něj vlastně spojence, a protože to je jenom jedna provinční země, tak jsem z něj toho vazala mohl udělat znova. A vůbec se tam nepočítají ty penisalizace, které jsem tam předtím měl, takže to je vlastně docela jako zajímavý, že tímhletím způsobem. Dobře, no. Vy tímhletím vlastně způsobem se úplně vyhnete tomu problému s tím, když se vám ta země bude chtít osvobodit. To je zajímavý. To je pro mě velký překvapení teda, že s tím Punjabem se to vyřešilo takhle snadno. Teď jsou na plus 200 a vlastně jako jsme úplně s nima totálně za dobře. A za dalších 10 let ho můžu anektovat úplně v pohodě a mezi tím samozřejmě využiju toho reconquestu na Delhi, který nemá žádný spojence, takže úplně v pohodě. Zajímavé. No, mám teda spoustu monarch pointů, který nemám jak využít jinak než na development v tuhle chvíli. Takže development a vojenský koukám taky, takže to dáme takhle, takhle a takhle. Uvidíme, co dál. Vidíme, co dál. Přemýšlím, co s tou, jestli teď. Francie zautočila na Kastýlii. Ojojojojoj. To je pěkně blbý, protože oni si tady do nich budou chtít kousnout. A nebo je to kolonialismus, to uvidíme. French Castilian Brazilian Colonial War.
French Castilian Brazilian. To znamená... Jo, oni mají La Platu a oni řekli La Platě, aby zautočila na Brazílii. Takže si vezmou tady, protože mají jednu tady, mají Pernambuco. A kvůli tomu si chtějí vzít ty kolonie teďka. To mi v zásadě nevadí. Protože ta Francie stejně nemá moc dalších kolonií, takže tím si aspoň vyčerpají část toho manpoweru. Což je pro mě velmi, velmi výhodné. Teďka nevím, tyjo, obojí je docela dobrý, no, když já tu prestiž jsem schopnej nabrat. Já tam vezmu asi vezmu tady Elenu jako náhradu, případně za tady Josefa Václava Čapka. By náhodou zemřel. Tak, tady asi už jako nic moc nevyužijeme. Asi ne, no. Tak, podíváme se teda na ty forty ještě, mě tak napadá. Hele, já už můžu stavět, ne, nemůžu. Ono nám to ukazuje už další level Stock Exchange. A tady ještě něco možná mám. Ještě pár jich tu je, ještě jedna. Tak. Samozřejmě zbytek už by byl potom upgrade, tam kde to je na nule nebo na minus jedničce, tak pak bych to využil. Tak, Biskajsko, Albacete a další. Už mám všechno kornutý, nemám. Kanapada, tady totiž nedělám. Obchodní tady, ale jo, takže já to právě musím teďka, abych neudělal nějakou chybu. Nechce se mi teďka konvertovat něco, co vím, že bych konvertoval zbytečně. No, tady taky. Už nevím, co to je za provincii, se přiznám. Takhle daleko teda od domova. A zbývá tam ještě co? Aydan, Tunguska, to je někde tady, tak ale... Jo, aha. Jsem to tam neměl přidělený. A Čeljabinsk. Tak to bude tady. Jo. Tak. Tím pádem se mi tady objevily teďka už jenom ty španělské provincie a ty já potom konvertuju ve chvíli, kdy se z toho stanou kóry. Takže tady teda Francie velmi rychle sundá tu Kastýlii, to se dalo očekávat, ale je tady poměrně dost armády na jednom místě. A já jsem docela zvědavý, co to potom s tou Francií udělá, když na ní zautočím. A co je tohleto za provincie? Východní Tunguska, Aldan. Mám se využít asi tohle. Vyjeli sem. Že to bude někde tady vzadu. Ach jo, dobře no. Tak zase jsem na maximum. Docela blbě se to manažuje teda no. Musím říct, že... Ten počet těch Monarch Pointů je skutečně dost masivní. Ten nárůst je hlavně dostatečně rychlej. Tak jsme mimo válku, já bych mohl vlastně někde snížit i autonomii, když už jsme u toho. Tak. A... No asi to bude ten development zase, no. Posílit vládu nemám, proč? Diplomatický development, no fakt development jedině, no. Tak co to bude? Něco, kde je to levný a... Ideálně, kde to bude k něčemu aspoň užitečný. Za 33 tady to docela jde. Takže takhle. Tak všichni se vracejí pomaličku domů a já jsem zvědavej, no, proti té Francii to bude docela brutál asi. 370, ale už má jenom 90 000 manpower, jako jo, tam právě ta umělá inteligence často dělá tu chybu. No, dobře.
tam ta umělá inteligence skutečně dělá dost často tu chybu, že ona jako spamuje další vojáky navíc. Pokud nemá hodně profesionalizace, tak se potom snadno stane to, že vlastně on ty vojáky bude muset propouštět. Pokud nemá profesionalizaci, tak se mu ty vojáci rozpustí, aniž by se to vracelo zpátky do manpoweru. A toho můžete, toho vlastně takhle jako krásně využijete potom. Přemýšlím, jestli vzít tu produkci. Azov, Trevír a Ingolstadt. Do 83. roku, to je na 10 let, je local unrest. Ty jo, se nevyplatí asi. Když bych měl málo provincií, tak jo, ale já mám hodně provincií, tak ten jeden, ta jedna produkce tam toho jako moc jako neprovede, no. A zavčasu se teda podíváme, s kým on tedy je. Nároky tady máme, Dánsko, Anglie do toho půjdou. A je tam teda Francie, teda Skotsko, Kolín a Janov. Janov půjde dolů přes Aragonce a já se budu muset postarat teda o Kolín. Jenom o Kolín, OK. Kde jsou tady forty? Tady je šestkovej, tady je dvojkovej, takže tohle to se bude muset rychle dobít. Včetně Kolína, který je sedmičkovej. A nebo ideálně aspoň mu zabít armádu. To znamená, že já se s touhletou armádou vydám sem. Ne, s touhle sem, ta zabije ten Kolín. Tahle armáda sem půjde podél pobřeží, tyhle ty tři provincie. Tak, abych ho tady vyblokoval. Budu tady mít 100 000 vojáků a tím pádem ho tady vyblokuju. A pokud na mě zautočí tady v té lokaci, tak můžu odsud zdrhnout, hrát to tady defenzivně a vlastně začít siegeovat od spoda. Tady fakt bude záležet na tom, jestli si budou chtít něco tady vzít v rámci té pevniny na nich, nebo ne. To se asi pak dozvíme, no. Samozřejmě, že se to dozvíme, jak jinak. Tak, admin, to ti klidně dám. No, pomalečku začít myslet i na tu investici teda do obchodních společností tady. Do všeho možného, jako opravdu teď tady lze jako investovat do hafo věcí, nejenom jako do sebe, ale i tady do subjektů, spousta provincií může mít na obchod, spousta provincií může mít, jak vidíte, i produkci. Je tam fakt jako nespočet teďka věcí, na kterých se dá jako opravdu reálně hodně vydělat. A proto o to víc nechápu, jak může někdo v této fázi hry říct, že nemá do čeho investovat peníze. Opravdu jako tomu nerozumím, se přiznám. Tak, Leon už je skoro náš. Co překvapivé. Dalších 12 000 vojáků k dobru. To já využiju tady na nějaký carpet siege, to je pravda. Teď by mě zajímalo, kde ta Francie má tu svoji armádu. Určitě má nějakou tady, to je celkem jasný, že jo, ale jestli nevyužít teďka jakoby té příležitosti. Že tady armádu nevidím a mohl bych snadno stackwipenout tuhletu jednu jednotku. Si stoupnu sem. Tam je blbý, že oni tohle to jsou okupovaný teďka provincie Francií. A blbý je to kvůli umělé inteligenci, která dělá to, že by to okupovala zpátky. A dostávala by zbytečně Black Flag. Já budu muset počkat na ten Leon.
A budu muset skutečně počkat. A teďka vypršela trus, jo. No je tady cleansing heresy, takže já můžu dát klidně cleansing of heresy. To je v pohodě. Ale musím počkat teda na konec jejich války. Tak dokonce otoman tady je. Ještě furt válčí s tím Songhajem. Tyjo. Minus 4. Zajímavé. Discontent jsou zase. Je hrůza. Tak, Leon je náš. Super. Takže toho krásně využijeme. Asi dalšího už nemůžu mít, ne. Dalšího generála už mít nemůžu. Ale můžu mít krásně další stát. Za 4 dukátky. Tak, Toledo. Ještě něco, co se hodí víc. Pátina, Taskonia, Frisko, až později. No asi to Toledo vezmu. A to bude zatím vše. Víte, ostatní je 19, nic moc development. No. Tak a dobrý, governing kapacita v pohodě zatím, takže to můžu nechat takhle. A po Leonu teda začnu integrovat Milano. Tak. Pořád mám jednoho diplomata volného, takže pohoda. Tak co ta Francie? Tady má teda 30. Kolik to je? A nebo, tyjo, tohle by bylo lepší. Tyjo, teď jsem fakt jako na rozpacích, no, kdybych tohodle teďka využil, tak co já můžu udělat je, že sem přelezu s těma 70 000 plus tady, to je 110 000 vojáků, dal bych to do jedné provincie a zautočil bych tady na něj. A tím bych byl schopnej mu stack wipenout tyhle ty armády. Což by byla masivní výhra. A zbylo by mu jenom tady těch 60 tisíc. Teď je blbý ale to, že tady možná jsou ty forty pořád. Nejsou. Ty, já to budu muset udělat. Já to musím udělat a já mám takový pocit, že než tam dojedu, tak on to uzavře. Ale já to udělám. Protože já když to teďka udělám, tak se z toho podělám. Tak, ne. Nechci tohle. Nemám sice moc manpower, to je pravda, ale to nevadí. Já teď chci tohle zrušit a tohle spojit. A zkusíme to. Takže Pratilia, 400 000 proti nám, to není nic pěkného, ale to se nedá svítit. A jdeme do toho. Takže takhle. Ty zabiješ Kolín a pak pojedeš. Sýčnout tohle a ty pojedeš sýčnout tohle, ty pojedeš sýčnout tohle. Ty dostaneš Milano. A to je asi všechno. Janov, Kolín. Zbytek je v pohodě. Tak. Takže uvidíme, tady srovnání té armády taky bude zajímavý. A armě tradici stabilita, dobře, stabilita dolů. Jednou i utratím. Tady se můžeme podívat na srovnání teďka té armády. Vidíte, právě teďka začíná být problém, že Francie má lepší armádu než mám já, ale já tady mám mnohem víc jednotek, takže já toho chci takhle zavčasu využít, že mu stack wipenu některé ty menší jednotky. A takhle zavčasů, takhle krásně zavčasů ho porazím. Tak, tady se to sídne takhle, tady se to sídne takhle, dobře. Že on odsud musí zdrhnout a já toho právě využívám k tomu,
abych mu ty armády porazil. Tady nevím, jestli budu schopnej. Oj. Oj. No, tak dobře, no. Ty, já tam nemůžu. No pro mě bude ale lepší jet tam do toho útoku, protože odsud zdrhnu. Je to teda blbost, ale pro mě je lepší, paradoxně je pro mě lepší jít sem do toho útoku. A pak zdrhnout do Prahy, kde to sjednotím, než zůstat stát v Kolíně, protože tam by mě stack wipenul. I tady je to teda docela drsný, ale se nedá nic dělat. Tak, tady Češi teda okupujou. Já pojedu teda do Prahy, to tam sjednotím tu armádu. No, tohle to je nepříjemný, když má soupeř prostě hodně vojáků. Že toho dokáže takhle využít. No. Tak, taky do Prahy. Tím jsem zaměstnal jeho armády a získal jsem čas těm ostatním právě. Tak tady už bych měl být schopný vyhrát. Tak. A pomřelo mu hodně jednotek. Tak a samozřejmě teďka musím jet právě okupovat to území tady. A uvidíme, co udělá ta umělá inteligence. Takže to bude taková teďka velká neznámá, řekněme. Určitě tady by bylo dobrý hrát to spíš defenzivně, nalákat je někam do těch fortů a zkusit ho porážet spíš tam, než je do útoku. Ale tady jsem to zkrátka musel zkusit. Tady vidíte ten problém, o kterém jsem mluvil. Portugalci dobili Palencii zpátky a tím pádem dostali Black Flag, takže jedna z velkých nepříjemností, se kterýma se tady zkrátka musím vypořádat. A -5 Janov, to by bylo víc než dobré. I když ona je to jenom tahle provincie. Ona je to jenom tahle provincie, takže já bych si ten Janov už konečně mohl i vzít. To by se vyplatilo. Tak. Zkusíme ho tady někde teda vychytat. Uvidíme, co to udělá. No, tady není teďka žádný fort, jo, tady je fort. Tam on teda jede, tak já se postavím někam šikovněji. Ale disciplína a admin, ok. Dobré, ta disciplína se teď maximálně hodí. Takže tady defenzivně jenom počkat, kde ho budu schopnej tady někde chytit. A mezi tím tady siegneme tyhle další věci. To je škoda. No, já budu muset jet. No, budu tam muset zkusit jet. To se nedá svítit, protože tohle musím barážnout. A rychle dobít. Tady to bohužel asi nestihnu, ale je nás tady dost na to, aby jsme to snad zvládli v úvozovkách bránit. Tak. Tady odsud se nedá. OK, tak ty jedeš sem. Ty pojedeš sem. Musíme je takhle pospolu. Tady ještě tak defenzivně. Aj, tady zaútočil na něj. Tohle bude těsná prohra, bohužel. No, zůstaň tady stát, no. Třeba by ten Portugalec tady teďka zůstal s těma jednotkama. Uvidíme, co se stane v zámoří. Tohle to je jasný. Když to je vlastně blbost, že jo? Ne, to je Skotská Kolumbie, OK, tak to je v pořádku. Tohle to teda Angličani v pohodě. A Angličani by pak měli pomoct doma, ty se zaměřili na to Skotsko. Takže je to i o tom čase. Čím víc času já teďka získám těmhletěm subjektům teďka v té válce, tak tím pro mě lepší. Foa padlo, super. To jsem přesně potřeboval. A budu si tady muset hlídat tuhle jednotku teď.
než padne růž, asi bych to přečet. A tady rychle probít, monarch pointy mám. A tady prostě musíme čekat a hrát to defenzivně, než se tady něco dobije, no. Nedá se bohužel jinak. Tak, nepadlo, tohle bohužel taky. Takže vy můžete jet sem. Jo, a to je přesně co říkám, jo. Tam, kde vám někde vyplivne se, tak vy to na to můžete krásně zareagovat tím, že prostě někde zautočíte jinde. A vy tím, že máte jako hráč výhodu toho, že si můžete dovolit a víte, kde barážovat, tak byste měli být schopný vlastně i silnějšího soupeře relativně snadno dobít. Tady s tím kolínem to možná i vyjde, protože tady ještě pořád méty drží. Samozřejmě to nebude trvat věčně, ale doufám, že tam budeme v kolíně rychlejší. A tím bych měl být teoreticky schopný ho vyblokovat. Tak, tady můžu doplnit, takže krásně zase dělám ten blok, aby nemohl jet nikam dál. Což je pro mě obrovská výhoda pro všechny. Kolín padnul, to je super, že padnul zrovna teď. A musím to zkusit tady sjednotit a pak zautočit do této jednotky asi. Mezitím bohužel ale padnul Stuttgart, což není úplně příjemné, takže já zapnu defenzivní edikt. Tady, v tom Tyrolsku se to hodí a uvidíme, kam pojede tady, no. Zdá se, že asi do Prahy, což není úplně dobrý, ale... Tak si fakt nevyberu teď. Já tady zatím vezmu reinforcement speed. Ačkoliv nerad, tak ho vylepším. Zbytek vyhodím a zkusím si tam potom najít nějakýho, co má morálku nebo disciplínu. Tady je to 116 versus 120, tady budu schopný vyhrát, akorát se musí podařit zavčasu schodit ten fort, super. A s těma jednotkama já teď zautočím tady a měl bych být schopný vyhrát. Uvidíme. Bohužel tam teda nemá, tak tohle nevyhraju. Jenom kousíček zpátky, vycucat mu trochu manpoweru a zaměřit se na jiný provincie, třeba ten Stuttgart. A holce nedá nic dělat, no, bude to trvat, než to tady nějak podobijeme. A já vlastně od té Francie jako ve výsledku nechci moc, že jo, já chci sebrat akorát. Asi bych si vzal to FOA. Protože to je Ford. A pak bych si vzal tyhle ty tři provincie. A to je celý, co chci. Takže takhle a takhle. Samozřejmě teďka nemáme dostatečný skóre, nemáme ani těch, já nevím kolik, 10% asi. Že teď to není úplně jako OK. Teď to teda není rozhodně OKový. Zkusíme jim získat nějak ten čas, no tady těm ostatním. Tak tady jsem ho donutil ujet pryč, takže můžeme zkusit Stuttgart. Tak padlo Labour, takže můžu jet dál. A tady já mu budu muset pomoct tom CJ, protože on, jo, tady už to prorazil, dobrý. Ale tady ještě nepadly hradby, takže já musím tady barážnout. Aby padly hradby. A tady taky. Tak. Štěkám by mohl jít snadno. Kolín bychom z toho mohli vlastně dát pryč. A tady je kolín. Za 40 aggressive expansion, jo, to je strašně moc. Strašně moc. Zruší u nás kóry a zruší samozřejmě všechny aliance, co bude moct. A nějak
nějaký prachy nám dá. Tak. A tím jsem se zbavil aspoň něčeho. Tady zkusit tlačit, protože čím méně zemí tam bude, tak tím lepší pro mě samozřejmě. Z Castillii to teda nakonec uzavřel a vzal si tady těch pár provincií, dva, tři provincie, možná tady něco na jihu, teda z té La Platy. A uvidíme, co ty subjekty tady, no, teďka. Ten sever asi v pohodě, ale uj, z Francie asi kousnou hodně. Tohle bude ještě zajímavý. Minus 141. Jsou tak ty čtyři forty a ty svoje zpátky, řekněme. Což by jít teoreticky mohlo. Tady zautočí do těch Portugalců. To úplně vidím, jak to tam stakuje ty jednotky. Tady to vidíte. To je prostě tak strašně předvídatelný tohleto. Ale nemůžete s tím nic dělat, no. To je na tom to nejhorší, že opravdu. Hele, Janov. Janov je pryč. A Janov si beru. Byť za 36 Aggressive Expansion, tak Janov za to rozhodně stojí, protože ten do budoucna stejně chceme. Akorát, jo, ještě budou zrušit dokonce i kóry, což je super. Tak, hoho. Začneme to rovnou kórovat. Takže nějaký drobný zisky z toho jsou. Tady ho asi ho fakt nechám prohrát, ale tady je právě blbý to, že vy když nemáte pokrytý ty jednotky, tak on vám potom prorazí. On vám prorazí potom tu defenzivní linii a... A otočí se proti těm vašim jednotkám. To znamená, já tady mám 50, tady mám 50. A on když tady bude mít 70 tisíc, tak mě po každý v těchto fortech porazí. Takže já bych tady... No, už tady má dalších 85, to je blbý. To je blbý, tady já se fakt musím posnažit někde postavit další armádu, poslatý tam teda, tak abych měl pokrytý to, že tady prorazí vlastně zpátky. No a už se děje, ne, ono to nepadlo. Proč to nepadlo? To asi nestihnu doplnit, ale musím to zkusit, no, tam doplnit to. No, tohle je kousíček. To je taková škoda tohle. No. Minster. Byl tady. OK, tak tady to taky dobil. Ty kousíček o dva dny. A ještě jsem schopný možná vyhrát. Teď mu klesla morálka rychleji než mě. A teď když bude dobrý hod, tak vyhraju. A vyhrál jsem. Tak tohle bylo velmi šťastné. Přišel jsem tam teda o spoustu manpoweru, ale štěstí to bylo jako blázen. A blbý je, že já nemůžu... Že já teď nemůžu s nikam jako jet. Teďka to je blbý. Potřeboval využít tuhle armádu nějak, ale nemám jak. Kondotiery z Bergu, jo. Co mi dáš? Za nula. No tak jo, no. Tu už je to vezmu. Kdyby jako mohli třeba něco zkusit i zabrat. No tak, ten fort musí padnout. Třeba sem zautočit do těchto 40 tisíc. Tak, padni. Klasika. No, tak Bergu to stack wipenul okamžitě, ale to mi nevadí, tak získal jsem tím trochu času. Tady je to takový asi 50-50, bohužel přišli teda o hlavní město.
se to nevyvíjí úplně nejlépe. Jak jsou na tom s vojákama? 300 tisíc bez manpoweru. Celkový počty, jak vidíte, mnohonásobně na naší straně. S tím se samozřejmě počítá, ale... jenom o tom to není. Tak, tady já zkusím udělat tohle, že by mě tady mohli podpořit. Dánové a Aragonci. A je to tak, a to by mohl být možná i stackway. Protože je nás tady opravdu mnohonásobně víc. Nebyl to stackway. Téměř se to jako podařilo, ale nestačilo. To je škoda. Pojedu sem. To, že bude teďka okupovat něco tady na severu, mi vlastně moc nevadí. Hele. Dobře. Administrative efficiency se mi teďka náramně hodí. Tak a tady jsem teda v pohodě vyhrál a můžu teda siegenout, dřív si teda osvobodím zpátky, a můžu siegenout od jihu. A už tady není nikdo jiný, kromě Skotska, který můžu uzavřít taky, protože až tohleto Anglie dobije, což udělala právě teď, tak budu schopný to Skotsko uzavřít. Teď je otázka, co jim tam dát. Dal bych jim klidně i nějakou provinci, kde je fort. Hele, tady je fort v Northumberlandu. Já právě, abych udržel ty Angličany spokojený, tak bych jim dal takhle tu jednu provincii. Což by se mělo projevit, ne, tak ne. Myslel jsem si, že tady bude paleček, jakože to budou chtít a ani ne. Zajímavé. To je zajímavé, tak Nové Skotsko asi... No tak tohle bychom dali teda Anglánům. By New Denmark. Aha, to je Dánsko a Anglie si to tady rozdělujou, to není úplně ideální. Můžu měnit? Nemůžu měnit to, kdo to okupuje. Nové Skotsko, Newfoundland, England. Tohle má kdo? Newfoundland, England. Ale tohle nevypadá špatně. Takže všechny tyhle ty provincie bych klidně si mohl vzít. Od Skotska. Vlastně teoreticky... tady to není okupovaný, to je škoda. Ale tím, že bych uzavřel to Skotsko, tak bych z toho dostal ty armády, co jsou tady. A uvolnil bych to proti té Francii. A na pevnině vlastně nepotřebuju úplně nutně jim tam nic jako brát nebo dávat, takže aspoň zatím teda. Takže mně se víc vyplatí to takhle uzavřít s nima. Teoreticky by to asi jako šlo udělat takhle. Šlo, výborně. A tady dokonce ještě tak. Takhle třeba. 19 Aggressive Expansion. Scottish La Plata. Occupied by Argentine. OK. To je v pořádku. Nevím, proč je za to teda Aggressive Expansion. Ale je. Budiš. Asi úplně nějak nevadí. Takže takhle a zrušil by tak ještě míň. Takhle, aby zrušil vztahy s Francií. Škoda, takhle to nevíde. O -3, to je v pohodě. To by mohlo být -3. Když se dobije ten nějaký ještě území, tak to vyjde. Takhle se mi to vyplatí víc. Tady to barážnem. Jo, to je přesně, co jsem říkal, že by postupně takhle, stejně jako to dělají ty subjekty v zámoří, tak stejně to teď dělám tady já, že vlastně postupně stahuju tu smyčku a tím, že já budu pak ve výsledku schopnej dobít mu třeba i hlavní město dřív, než cokoliv udělá on mě,
tak na tom vlastně získám mnohem větší skóre, než by byl schopný získat on na mě. Tak, šup. Tady nemám bohužel kam jak, nevím proč tady přesně. No jasně, no, tady to drží to ozer, takže musíme, to je pořádný oser. Takže tady počkáme. Přepočet měsíční, tak. Podíváme se na to Skotsko. Nula. Takže ještě měsíc, anebo dobytí nějaký provincie. A nebo třeba potopení lodí, nebo něco takového. Tak. Sem. Takže samozřejmě je to jedna z prvních těch velkých válek proti takhle velký země, jako je Francie. Ale vy v té válce většinou nepotřebujete získat zase až tolik věcí, protože vám jde o to udělat si vlastně nějaký dobrý zázemí do budoucna. Tak co? Ještě pořád nic. Minus 21. Je, oni dobili někde něco. Jo, tady jsou vlastně, tady jsou boji prohráli. Škoda. Bahmány s Otomanem opět. To je blbé. Jejda, tady vyplaval. A tady potřebuji, aby to ozer padlo. Hele, volná cesta. Ne, není. Jo, tady je ještě Orleán. Tím pádem do Baroa. Zbytek se sýčne. Já potřebuji, aby to ozer teďka padlo. God damn it. Co Skoti? Minus 1. Se tak přelejvá. Tak padni, padni. Yes! A teď budu schopnej. Uděláme tohle. Portugalci by mě mohli doplnit. Tohle je teda hodně brutální bitva, ale... Ale nevadí, minus 1, takže příští měsíc by to mohli přijmout. Tady bychom mohli vyhrát, je nás o dost víc, co máme tady výhodu. A tady si vezmeme... Nevezmeme se nikoho. Trade efficiency by se mi hodila, ale trošku jako lepší než tohle. Takže já tady vezmu tohle na diplo reputaci teďka. Ostatní vyhodím a pak si vezmu... Jo, tady jsem vlastně říkal, že vezmu ještě nějakýho s disciplínou, takže tohle to povyházím. Zkusím si v dalším měsíci vzít někoho lepšího. Tak a tím, že jsem byl schopný vyhrát tady, tak teď budu schopný vlastně nahánět ty jeho menší jednotky. Tyjo, škoda, že mě tady nedoplní. Tady já bych potřeboval, hele, pořídně, když už je poblíž, tady já bych potřeboval, aby mě doplnil, aby jsme zautočili sem. A já tím, že nemám jistotu, že by to udělal, tak tam nemůžu. Tady je zamčený pohyb, takže jsem si mohl dovolit zautočit, tím pádem on by se musel otočit teďka zpátky, ale neudělá to, že nemá jak. A můžu toho využít a zautočit třeba sem. Tady je 250 000 lidí, no páne, jo. Zemřel nám mezi tím admirál. Smolík. Tak a další měsíc, tak co Skoti? Hele, Skoti už to vezmou a dokonce jsou na plus 50. Jo. Tak to je pěkné, to už je pěkné. Ale tohle asi... Aha, ono to není okupovaný mnou, takže to nemá smysl... To nemá smysl jim dávat tohle. Takže, jo, tady to jsou nějaký skóre navíc, ok, proto tam byla plus 50. Takže to můžeme dát takhle a dáme nějaký prašule. Francie, jasně, to nás nezajímá, to je v pohodě, šup.
Škotsko je z toho venku. Připadlo to mně. To není úplně ideální, teda se přiznám. Jsem trošku podcenil, že jsem nekoukal. Tohle to je v pohodě, ale oni mě přiškli tyhle provincie, tak to jsem... A to jsem teda vážně nečekal. Všechny jsou tady, takže my budeme mít dokonce i kolonie, tak to je docela vtipný, no. Tak jedna, dvě... A nemůžu kórovat nic dalšího, no. Musím kórnout tuhle. Bych mohl kórovat něco dalšího. Tak. Teď teda já můžu udělat tohle a vy můžete zůstat stát tady pěkně. Tak a teďka je vlastně rozdělený, že nemá moc kam. Že kamkoliv on teďka dojede, tak vždycky bude nějaká jednotka, která bude větší a která je dokáže porazit. Že on jediný, co je teďka v úvozovkách jeho taková jako šance, pološance spíš, tak je to, že by se prosmíknul tady podle toho pobřeží a přijel by s celou tou svojí armádou někam sem, sjednotil to a zaútočil třeba sem, pak sem, pak sem, pak sem a postupně by to podurážel. A mě otázka, ale jestli by na to měl dost vojáků, protože nemá manpower a už ztratil, nevím, v té válce ztratil minimálně v bojích dalších 150 tisíc. Toho tady samozřejmě vidíte na naší straně, je to úplně někde jinde, to je jiný číslo, ale jako spousta z toho je na tu attrition, což je hrozně nepříjemný, ale prostě to tak je. S tím se člověk musí proti tomu v úvozovkách silnějšímu soupeři, prostě se s tím musí počítat. Jo, já to zatím můžu dokonce i překonvertovat ty provincie, tak to je jaký fajn. Teď se chci podívat teda, jestli tady nebude nějaký, hele, trade efficiency, super. Takže pěkně rovnou na pětku a tady... Disciplína to byla, ale jenom plus jedna bez toho. A cože jsme to lootli? Overn jsme lootli. Za 12 dukátů počkám si, až se bude přepočet a samozřejmě si vezmu těch 5% profesionalizace. V podstatě zadarmo. Jo, takže tady vidíte, že on se snaží někam jako projet, že jo, ale nemá moc kam. Takže tady já zkusím ho vychytat. To je přesně to, co jsem říkal, že může udělat, že to může sjednotit a někde tady zaútočit, což bude asi pravděpodobně jeho cílem. Proč nemůžu jet sem? Asi kvůli tomuhle, co? Tak já počkám tady teda, no. A přesně to Miláno, to jsem si přesně myslel, že to bude ono, to bude ten cíl. Ale tady by nás mohl možná doplnit. Tady jsem udělal trošku chybu. Chtěl jsem zachránit ty Milánce, bohužel se nepodařilo, no, tak se jako nedá svítit, no. Ale tady si naběh, tady udělal chybu. Třeba mezi tím možná padne, je to tak, padlo Orleán a díky tomu já můžu zaútočit na Paříž. To skóre je 24%, což je pomaličku taková ta úroveň, kterou my si přejeme. Ty můžeš jet zatím sížnout něco dalšího. Dáš subjekty. Ty nemáš co kórovat. Wow, 20 prestiže. Okay. Devět sedukátů, to úplně nemám teď. 50% že zemře. Teď je otázka, jestli mi to vadí. Hele, nevadí mi to, ale je mu 55. Zemřel. Budeme doufat teda v novýho dědice, no.
dnes je tady teďka dost vojáků. A on vlastně do té Paříže teď možná nemá jak dojet, když mám Poitiers i Orléán. Možná se teda pletu, jo, ale jako připadá mi to tak teda. Jako nevypadá úplně blbě, já teď musím přenastavit, akorát tady jsem u některých jednotek měl takový to, jo, tohle, že mě může podpořit. To já už úplně nepotřebuju. Tak hele, že to zruším. OK, tak jsi si vzal něco zpátky, ale to neznamená nic teďka v tuhle chvíli. Tak co Paříž, padne? A zatím tady okupuje teda... Jo, neokupuje, ono je to obráceně, ty jo. A už dojíždí tady ze severu ta Británie. No to je přesně, co jsem říkal, že vy když získáte dost času těm subjektům v té válce, tak z toho získáte mnohem víc. Tak a padla Paříž, což si myslím, že bylo to rozhodující, je to tak. Kory asi nikomu by byla hloupost. Tady Anglii vrátí kor tady. To chceme, aby neměli přístup. A to je jediný, to je zatím jediný, co od nich budu chtít. Dokonce to vychází přesně na plus 3. A je tady otázka, jestli chci získávat další war score nebo ne. Mohl bych teoreticky chvilku počkat. Tady je ještě fort, který můžu teoreticky dobít. A touhle jednotkou já už se můžu pomaličku, ale jistě přesunovat směr Delhi. Tady to není úplně ideální s tím supply limitem. Tady jako je fakt nejlepší 49, no, tak asi hold tady, no. Tak, a zbytek se uvidí. Tadle jednotka taky dokonce, dobře, tak to už taky můžeme přesunovat. S kým vším je Delhi, teďka bojujou teda, ale jsou s Bahmáncema a Dolí a bojujou s Otomanem, takže tam nebudou mít žádnou armádu a já tím pádem nebudu potřebovat tolik manpower. Což je fajn, takže vy můžete jet někam sem. Stejně to pak přenastavím, to už je v celku jedno. A tady můžu jet ještě sem, on nemá, stejně nemůže projet přes to Poitiers, takže tam já jsem teďka v pohodě. Jediný nad čím přemýšlím je teďka, jestli jsem schopnej. Trus, jestli jsem schopný ještě něco získat, no, asi ne. Tady to jsou malý stack wipey, tenhle fort by udělal ještě, yes, ten ještě udělá nějaký war score. A tady už by byl další zbytečný boj, takže to já už nechci. A chci to teda nechat akorát takto a... Tady asi není... Není teďka nic, co bych tady chtěl, aby rušil nebo cokoliv, takže ještě mu vezmu dukáty, čímž teďka prodloužím vlastně tu trus na teoreticky 15 let. Ne, jenom 10. Nevzal jsem si toho tolik, ale to nevadí. Tak. Hrál to defenzivně, což nás ve výsledku stálo samozřejmě víc manpower. A všeho. Tak jedna jednotka. Jednu jednotku nechám tady. 100 000 tam by možná mohlo stačit, ale stejně... Jo, já už tady vlastně mám jednu jednotku. Jednu tady. Dvě jsou na cestě, takže já skutečně si teď můžu dovolit. Tohle musím teda udělat sem.
Samozřejmě v obráceně. Ach jo, klasika. Takže si zbytek můžu dovolit nechat někde doma. To znamená radši tady, i když tam nemám teďka jak dojet. Leda bych to udělal takhle. Hle. A zbývá mi teda jenom tahle ta jedna jednotka 30 tisícová a to můžu nechat teoreticky třeba někde v Praze. Ale tam taky dostanu Black Flag, takže třeba tady a pak změníme ten pohyb. A to je asi Alles Gute. Nějaký transporty, to asi se můžu vyprknout. Tady nějaká lightshipa, která chrání Seviu. Tady bych teoreticky chtěl, no další, samozřejmě další flotilu. Což bych teoreticky postavit asi měl. A teď bych měl vypustit rovnou zavčasu to Gaskoňsko. Tak, mám 8 ze 7, to už je docela v pohodě. Takže Gaskoňi. Výborně. Tak se jenom podívám, jestli jsou Gaskoňci. Nejsou Gaskoňci husický, tak teď už jsou. Tak. A tím pádem chci nakórovat pouze tuhle provincii. A na zbytek ne to. OK, nevadí, to se stane. Chvilku to nějakou chvilku to ještě potrvá, no. Tak tohle. Jednotka, co dojede sem, tak se pak přesune akorát do Praglu. Nebo tady do Stuttgartu, to je celku jedno. Tady mi nic nějak nehrozí, takže v pohodě. Tak a může začít rovnou drillovat. Tak a teď budeme jenom čekat zase. Čekáme na to, až se teďka integruje nebo anektuje Miláno, čímž získám další vojáky samozřejmě, což je taky fajn. Ale hlavně, jak už jsem říkal několikrát, budu to opakovat, zbavím se aspoň, hele, disciplína, no jo, vlastně disciplína, já chci disciplína. A zbavím se toho diplomatického. Ježíš Maria, ale on není to, jo. Jsem si nevšiml. Toho diplomatického vztahu. Land maintenance. To se mi, přiznám, se úplně nehodí. Ani manpower se mi nehodí. Já jsem si nevšiml, že to je jiný ten. Jiná kultura. To kdybych věděl, tak jsem to býval nebral. Tak. Francii teda můžeme nechat na pokoji už. Pošleme to do Delhi. Spy Network. Tam nám akorát vyprší trus. Jo, já nemůžu drillovat tady. OK, tak počkat. Takže... se teď nemůže hnout ta jednotka. Tak došlo k anexi, tak pořád. Tak já pošlu do Bavorska, protože tady jsou teďka nějaký rakouský separatisti. A je jich 60 tisíc. A kde je to nejhorší? Tyrolsko. Ta jednotka má dohromady ale docela málo jednotek, takže já budu muset vzít, jo, tady jsou, už se, teďka jsem hledal právě tu armádu, co jsem získal od Milána. Tak a
tady teďka můžeme postavit další obchodní lodě. Takže takhle třeba. Tohle už je nám v celku fuk. A Montpellier... je to asi jedno, takže Montpellier a potom nám tam zbývá asi už nic. OK. Takže to je v pořádku. Mountains... Hills, hills, tohle můžeme smáznout. Tenhle ten hrad je nám k ničemu. A tenhle teda taky. Platíme ho zbytečně. Ne ani tak, že by to byl vysloveně špatný fort, je to prostě šestkový fort, ale problém je v tom, že hnedka vedle je fort, který je v horách, který má mnohem lepší obranu. A zase já, kdybych je měl vedle sebe, přiběhnul jsem generál s dobrým manévrem, tak by proběhnul skrz a to já samozřejmě nechci, takže to je ten důvod. No. A teď budeme čekat, no, taky. Protože teď to nebude úplně jednoduchý, co se týče toho manpoweru. Tak, ťuk. Mrknem na to. Jestli byla morálka, ale... Ach jo, je strašně drahý je propouštět. Na to dokonce ani nemám prachy tady na toho. A zrovna disciplína, no. Tak morálka, kdyby tam byla, no, jedině. Samozřejmě, že ne. A admirál nám zemřel. To není tak hrozná. Hrozná záležitost. 24 prestiže za konvertování. Wow. To je víc než solidní, teda. To je teda víc než solidní. Jeden diplomat volný, takže spojenci. Tady já to asi sjednotím do toho jednoho oddílu, ale je trochu škoda. Tady nemám teďka možnost jako víc jednotek, takže já odsud budu muset vzít nějaký jednotky pryč. Pět. Tak 8 mi stačí. Takže, anebo takhle a 4 děla. Takhle, pojedete pryč. A otázkou je, kde je využít. Asi tady. No, teoreticky i tady by to nebylo špatný. Takže takhle. Oni tam časem dojedou. No rád bych tady teda drilloval, ale nemůžu. Tak budu drillovat asi tady. Uvidíme, co to udělá. Jo, tady to poradce vlastně furt. Ach jo. Teď už mi zbývá jedině ta morálka, protože tenhle ten na disciplínu tady bude viset a vždycky je to o tom, že vy můžete mít jenom jednoho. Jindřich Valštejn of Korosány. No tak jo, no. To by nemělo vadit, protože Valštejnové jsou na tom, na trůnu. A získat tady dědice 5-6-4 je secakra dobrá záležitost. To se teda vážně nezlobím. Estate jsem úplně zapomněl, tyjo. A tady chtějí teda to Durinsko, proto tam mám ty nároky, ale tak to vyprší, jako na to kašlu, to mi nějak zvlášť nevadí, takže v pohodě. Jenom jsem trochu zapomněl už několikrát, že jsem si mohl takhle ukrást zpátky Crownland, no ale tak whatever, už přežijeme. No ale
příští měsíc budu muset propustit i tohohle toho s tou disciplínou, no. Je, zrovna tam padla ta morálka a nic. Takže takhle. Sint. Vy jste bojovali s Otomanem, tak tady to vypadá na konec. Ne, ještě ne? OK. A on točí teda na Delhi. Au. Kundus chce. To je tady. To nevím, jestli mi vadí. Nevadí, tak to je v pohodě. Akorát je to blbý, že se tady... Zase jo, to je to prostě ta karanténní zóna, že on se tady prostě snaží ten Otoman skutečně takhle prosmíknout. To je hrozně nepříjemný. Jak šváb, tyjo, se tady rozlejzá. To ne, nechci říct teda, že my ne. My děláme tak trochu to samý, ale... Ale my to děláme trošku s jiným záměrem. My máme mnohem vznešenější tady účel. Tak Janov je konečně náš, takže já co teoreticky můžu teďka udělat je dokonce i přesunout do toho Janova to hlavní obchodní město, ale neudělám to, protože to udělám až když budu mít ty Aragonce. Že se tím vlastně vyhnu i té nutnosti bojovat s Benátkama do budoucna. Což taky není úplně špatný nápad. Lombardie po... Jesus, tady toho je. Po... Ne. Lombardie, prosím. Tak. Děkuji. Ještě něco pořádného tam bylo. Guira by měla být asi vedle někde. Lombardie po... Není jo. Jo, to bude tady asi. Není. Tyjo, tak kde to... Kde to je? Palatinát... Jo, tady dole, to je ten Janov. Aha, dobrý, tak to je v pohodě. Nakórovat bohužel ještě jednou. Se nedá nic dělat. Local defensiveness minus 50%. To je pěkný teda, no. Den boši. Tak, rakouský separatisti už to vzdávají pomalu. Jsou na 60%. A už jich není 60 tisíc hlavně. No jasně. No a governing capacity pořád roste a roste. No. A co teď, no? Mám ty Aragonce začít integrovat nebo ne? Vazal Punjab, ten teďka potřebuju. Švýcarsko proti Benátkám. Gaskoňsko proti Francii. No, a vzhledem k tomu, že Aragonci nemají kolonie, tak skutečně mi nezbývá nic jiného, než integrovat je. Což nebude úplně jednoduchý, musím s nima vylepšit teda dost vztahy i. Ale počítá se s tím, no, zkrátka. Merkantilismus, děkuji. A to se vyplatí. Tak, jak to vypadá tady? Stále nic. Nepotřebuju pomoc, děkuju. A furt nic, to není možný. Jarkan separatisti, OK. Tak těch jsme se zbavili poměrně snadno a rychle teda. Bože. Já si vrátím teda tohodle. No, nemám úplně manpower teda. Můžu tady teďka chvilku stát, tak já to udělám. Takhle. Rozdělím ty armády tady. Ať zbytečně ti vojáci neumírají. Doplňuju 3000 měsíčně. Takže jsem v pohodě. Dokonce mám i level. Tak
to je super, teď to přijde hrozně vhod. Infantry, cavalry. Takže infantry, obrana. 3-3-3. Grenzer infantry. A kavalerie samozřejmě co nejvíc šoku. Ofenzivního. Možná by se nebylo špatný jako dát i defenzivní. Tam hodně záleží, proti komu bojujete. Samozřejmě jako horda byste brali určitě ofenzívu. Jako cokoliv ostatního záleží, proti komu bojujete, protože ty koně vlastně dokážou pokrýt poměrně značnou část těch krajů toho bojiště. A pokud by proti vám bylo dostatek kavalerie taky, tak byste měli zvýšený nebezpečí toho, že vám tu kavalerii jakoby budou zabíjet, protože v té obraně zkrátka nebudou tak dostatečně dobrý. Takže vám se jako teoreticky vyplatí víc potom vzít si defenzívu než ofenzívu, ale záleží, jak ty války hrajete. Pokud chodíte hodně do ofenzívy, tak se samozřejmě vždycky budou hodit líp ty koně, které jsou vysloveně do útoku, protože jak vidíte tady, tak je to jeden pip prostě jak do šoku, tak do morálky navíc. Což se prostě do toho útoku hodí rozhodně víc než do té obrany. Ale tam fakt záleží čistě jenom na tom, co si můžete dovolit a proti čemu jdete. Takže nechci tím jako nutně říct, že to prostě musíte vždycky za každou cenu udělat tak, jak jsem to teďka udělal já. Tak, tady jsme asi v pohodě, tady už nemám co. Tak chvilku čekám, jenom teďka se podíváme na dalšího poradce. A samozřejmě, že nic. Určitě ne. Proč brát jako limit, no? To je... Už to trvá fakt dlouho. Už jsem tady utratil, určitě bych řekl, několik tisíc dukátů jenom na poradce. Což je zase potom takový dost spekulativní, jestli se to vlastně vyplatí. Tady je třeba teďka trojkovej na morálku, ale... Pořád jako ne, no. Pořád... Chceme pětkovýho prostě, no. Ten pětkový je fakt v této fázi hry hrozně nutný. Bavor. Ještě to můžeme udělat jinak, možná. Jenom 2%, ale tak kdyby to byl aspoň Rakušan, tak bych promoutnul tu kulturu. Ale on to není Rakušan, on to je škoda. Není Rakušan někdo jiný? Latvian, Bavarian. Proč mě to nepřekvapuje? No, tady já teďka právě nejdu do toho boje ze dvou důvodů. Jednak nemám moc manpoweru. A druhá ještě pořád válčí s tím otomanem, takže já čekám, co si v té válce otoman vezme, aby to pak nebylo zbytečně nepříjemný zase pro mě. Co? No, konečně je tady ta morálka. Bude teda drahej na toho vylepšit, ale stojí to za to. To porazí snadno, to je v pohodě. Ty jo, tady mi umírají vojáci teď, jo. Aha. Ach jo, tady taky je jeden akorát, tak to je ještě v pohodě. Já vezmu toho jednoho koně. A tady... Proč umírají teďka tady, když jsem poslal ty vojáky pryč? Je možný. O dva, další dva, jo. Tyjo. Není možný, já mám nějak moc kavalerie, mám pocit. Jdete taky do Prahy, ať zbytečně neumíráte. Ono záleží i na ročních období teda, jo. Že někdy právě, když je zima, tak... Já potřebuju teď. Když je zima, tak potom ti vojáci jako víc umírají, no. Takže 1365 za něj chcete. To je dobrý ranec teda. Za poradce. Tak a ještě dva. Takže jeden.
a druhý kor. A zbytek nemusím dělat, že jo? Nepletu se. Musím se podívat. Jeden, dva, tři. Čtyři, pět. Dobrý, nemusím. Tak je to v poho, tak je to v pohodě. Takže teď už budeme čekat jenom na kóry. To je v pořádku. Tady se nic neděje. Jo, proto tady byli ty rakouský separatisti. Tady jsou furt na 70%, protože oni mají 14%, oni mají 14% toho, no, zastoupení. A proto se bouří. Tak to bude vončo. To bude vončo. Ale to nevadí. Jo, já jsem chtěl začít. Ty jo, akorát na 190, tak to je super. Uf. Schválně, kolik tam teďka přibude za ten měsíc? 0,3%, takže si počítám dobře, tak je to 330 měsíců. Což je nějakých 20, přes 20 let, no. 28 let, něco takového. To taky, když chcete integrovat velký subjekty, musíte myslet i na to, že to bude hodně dlouho trvat. Samozřejmě pomůže vám v tom, když máte administrativu, když máte diploreputaci, když máte samozřejmě ty ideje, které vám v tom pomůžou, v tom anektování. Rozhodně je nutný mít už v tu chvíli Nobility Integration Policy, protože to je Diplomatic Annexation Cost minus 5% a tak dál a tak dál. Zkrátka tyhle ty všechny věci vy potřebujete nutně, když integrujete takhle velkou zemi, jako je třeba Aragony. Samozřejmě mohl bych to udělat obráceně, mohl bych nejdřív integrovat Portugalsko, protože je menší, ale já počítám s tím, že Portugalsko třeba ještě někde dělá nějaký kolonie a nechci to jako úplně teďka nabourat. A radši si vezmu to Aragony, protože je pro mě důležitý i z hlediska toho obchodu. A to, že tím jakoby ve výsledku snížím počet vojáků, který budu schopnej nabrat, tak mi až tolik nevadí. Já když budu mít 300 000 vojáků, tak budu schopnej porazit téměř cokoliv, co se proti mě postaví. Včetně Otomana. Nebo do útoku. Samozřejmě, když pak Otoman bude mít milion vojáků, no tak to už bude zase trošku problém, ale já tady sázím maličko na to, že právě pomůže ta karanténní v uvozovkách karanténní zóna, která by s ním jako mohla pomoct. Takže snad doufejme, že to takhle jako bude fungovat a uvidíme potom dál. No. Tak samozřejmě ještě dukáty. No, ideální by taky bylo, aby jsme se dostali, ale vznikla Skandinávie. Jej! Aby jsme se dostali k těm personálním uním, tady zatím teda nic, tady jsou Vlašimci 57, takže předpokládám, že každou chvíli zemře tenhle ten 21-letý. A nebo zemře náš císař, který mu je taky už 58 a máme tady mladýho nástupníka. A co se týče Anglie, tak ti mají Hawkové zatím, ti je 17. A nebo jemu je 17, aha, takže tam už zemřela ta královna a tím pádem nastoupil King Henry 9. a má rovnou dědice trůnu, takže tam zatím jako nic. No a Kastýlie, tak ta nás samozřejmě nesnáší, takže s touto nebude tak jednoduchý. A hlavně i co se týče toho skóre, zatím tak to bude pořád 300%, 274%, což je prostě 3 války, no. Pokud jim teda nevezmete v nějaký válce třeba hodně kolonií, to pak ty procenta jdou trošičku dolů, což je fajn. Tak, co se týče teda velmocí, tak jak vidíte, Otoman je druhej za náma, Anglie, a teď si musíte vzít, že jo, ten dopad, jakoby, co máte. Jo, já mám vlastně Anglii, Šuna a Skandinávii jako spojence. Takže když si vezmete jenom to, co je tady se mnou, tak je to neskutečná síla. Hegemonii vyhlašovat se mi nebude chtít teďka docela dlouho, protože hegemonie je hodně náročná na to diplo, což se mi zatím úplně nebude chtít úplně investovat. Tak.
pár teda provincií, které jsou hodně náročné na governing kapacity, což budu potřebovat do budoucna kvůli tomu, kvůli té Aragony, takže i proto to dělám a snížit samozřejmě teďka autonomii tam, kde můžeme, protože jsme po válce. Důležitý, můžete to dělat jenom, když nejste ve válečném stavu, takže na to myslet. A tady už mám teda konečně těch 50 bodů, takže můžu změnit i takhle před koncem ještě tady něco. Liberty Desire in Subjects mě docela teďka vlastně i láká. Se tím vyhneme tý Liberty Desire, ale tím, že jsme se vyhli tomu Punjabu takhle pěkně, tak vlastně nemám už důvod. Ale jinak bych o tom samozřejmě uvažoval. A co tady teda máme dál? No, bribes určitě ne. Tak já vezmu asi tohle, no. Ten absolutismus já nevyužiju a hlavně tam je ta aggressive expansion plus 15%, to je úplný nesmysl. Že já to změním a dám tohle. Tak, dodělali se mi nějaký kóry, bylo by dobrý dostat se teďka konečně taky i k těm dalším idejím špionážním. Trvalo to poměrně dlouho. A pak technologie teda by musela asi nastoupit. A nebo... No, musím to udělat. Musím to udělat kvůli té aggressive expansion. To bych udělal hloupost, kdybych to neudělal teď. Tak, ještě furt bojuje. Dobrá. Nám samozřejmě vůbec nevadí. Nám samozřejmě vůbec nevadí. 240 tisíc v jedné provincii. To je bolestivé. No, tak jak mu rychle mizí ta manpower. Tak, kolik vydělávám? 150 dukátů měsíčně, což není zas až tak velký výdělek. Ale to se hodně nedá nic dělat, je to samozřejmě daň za to, že mám teďka poměrně dost vojáků. 290 tisíc. Nějaký lodě jsem taky teďka stavěl, takže ono se jako není moc čemu divit. A co já bych teďka zkusil už stavět? Ne. Já se musím podívat, jestli tady... Prestige a Army Drill, ne, já se chci podívat, jestli můžu postavit něco na tu government reformu. A to mám pocit, že byly, ale... Idea cost by taky nebylo úplně špatný. Máme ještě dvě instituce, které budou hodně drahé. Ale dostat se až sem, no... Já teďka nemůžu nic. Pešt, jeden. Jo, jenom tohle můžu postavit, to je málo. To je málo. Takže jsou to všechno dvojkový. Otázka je, co se teďka vyplatí víc. Asi počkat. Jo, teďka se vyplatí víc počkat. Protože já... Utratím ty peníze za ty obchodní budovy ve chvíli, kdy pak budu mít další level diplotechnologie. To je nápad. Tak, zemřel generál. To se teda podívám moc rád, kde. Okay. Pojď někoho dobrýho. Damn. Tak. Pokračujeme dál. V Delhi jenom 0,04 every month. Co to je? Jo, já mám spy detection. Lol. Já tam nebudu nabírat skoro žádnou spy network. Třeba mám špatný špiony teďka. Ale to nevadí, no, tak se nedá nic dělat. Tolik to zase nepotřebuju.
ještě si můžu dovolit tady 55 development. A teda přiznám se, že se... Kde to jako tady je? Tady. OK. 135. Drahé. Ale vyplatí se to. No a já teda budu, jak jsem říkal, já budu šetřit, ok, já budu šetřit dukáty a počkám si na tu další technologii, kdy já potom za všechny ty prachy postavím rovnou vlastně, jak se to jmenuje, stock exchange, kde vidíte, ta local trade power poskočí o dalších 25%, což je masivní výdělek ve výsledku, protože v této fázi hry vlastně je to to nejdůležitější, co už začínáte potřebovat, a to je obchod. Proto, abyste vydělávali dostatečný dukáty na to, abyste poplatili, že jo, všechnu tu armádu a tak dál. Tak já mám trošičku obavy, že ten otoman si tady brutálně kousne. Nějakou takovouhle jako 10-15 provincií klidně. Advisor, yearly prestige plus 1, innovativeness plus 1, 50%, OK. Gottfried Wilhelm Leibniz. Dobrá, lékař, jestli se nepletu. Mohl jsem se tam podívat, ale snad si to pamatuju správně. Jsou discontent, to se dalo čekat, samozřejmě otoman, stále furt to stejné. Delhi asi nezbylo už moc vojáků, 47 tisíc, Bahmánci asi to samý. Když nevím, jestli už tam Bahmánci nejsou náhodou, už možná pryč. Ne, ještě ne, ještě pořád bojujou Bahmánci. Asi brzo to vzdaj. To skóre bude už tak 60-70, ne? Ne, tak ne, 40% teprve. Což je pro mě příjemný, že mi to dává čas, že jo? Tak a já jsem tím získal kolonii, ano, první česká kolonie, takže naši obyvatelé čeští nebudou jezdit na dovolenou jenom do Kantábrie, ale budou jezdit i do Kolumbie šňupat kokain. Takže česká Kolumbie, je na čase ukázat Jižní Americe, co je správný pivo. A máme tedy svoji první kolonii. Nebude poslední v této hře, teda bych chtěl tak ještě připomenout. Allies teda jsou v pohodě, takže já to pošlu do On Subjects tentokrát, vyměníme to tady. A tady teda už konvertovat nemůžu nic, nicméně asi pravděpodobně můžu pomoct některým provinciím tady u svých subjektů, takže v pohodě. Díky Kolumbii jsem se dostal i k novým žoldákům, ale ty samozřejmě nevyužiju. A popojedem. Tak ty 3000 koní tady, no. Co s nima, jako jo. To je, tak já je pošlu asi sem. Je vtipný, že už můžu projet normálně jako přímou cestou až do Španělska. Docela zajímavé. No a už jenom počkám na to, až se tady skončí válka s Delhi. Vyhlásíme to Delhi a ukončíme to, protože už jsem tady opět poměrně dlouho. Palatinát žádá, OK. OK, ale. Anglická občanská válka. No, to bude skrz parlamentaristi. Oni už tady mají parlamentaristy, ale to nevyhrajou, to nemají šanci parlamentaristi to vyhrát, tu občanskou válku. Pro nás je to trochu nepříjemný samozřejmě, když se tohle děje, protože my chceme, aby Británie zůstala, nebo Anglie v tomhle případě, aby zůstala královstvím, protože chceme doufat časem v tu personální unii. Innovativeness, religious unity, ne, to se radši zbavím tohodle. A ve Vídni teda povstali rakouští spoluobčané. Něco se jim nelíbí, tak jim zajedeme vysvětlit, že hele, já to s váma myslím hrozně dobře, vy mě prostě jenom nechápete.
A jinak rebeli tady nevidím nikde nic. Tady jsou akorát kastilci a katolíci. Ale nikde jako nic pořádného, takže si můžeme konečně zajít do Prahy a začít drillovat v Praze. Takže už budu mít dvě slušné jednotky, které drillujou, a to je to, co je taky poměrně důležité v této fázi hry, začít drillovat ty armády, tak abyste nabírali tu profesionalizaci. 20% není nějak výrazně moc v tuhle tu chvíli. A ty jo, tady nemám ale žádnou jednotku, ale to je blbé. Dobře, no, tak nechce se mi tam věc, se přiznám, takže pošlu na to. To, že jsem ztratil prestiž, mi nevadí, protože jak jste teďka viděli, tak já mám z té konverze 10 prestiže, což je prostě úplně jako OP číslo. Make it into core, OK. Proč into core? Tady into core. Jo, they are currently working on making. Aha, oni si to kórujou pro sebe. To je v pořádku. To je v pořádku. A, Bregenz. Dobrá. No, 180, to už je lepší číslo. I přes ten počet budov. Když to je teďka otázka. Otázka je, jestli vlastně budu schopný dosáhnout teďka té úrovně. Jestli by teď zase nebylo lepší investovat tady do... do tohodle. Určitě trade power. Asi by možná takhle bylo jako lepčejší. Postavit teďka co nejvíc těch budov, které pomůžou tomu obchodu. Jsme přesáhli třeba těch 200 dukátů, to by bylo dobrý. Tak a Delhi ukončeno. Takže nakonec, no, od těch 4 provincie nebo 5, než jsem čekal, tak si vzali v úvozovkách míň. Ale je to ta, i tak je to ranec samozřejmě. Nezbylo jim teda vůbec nic jim nenechal. Což je teda docela drsný. A bránit ho nikdo nebude, nikdo mi sice nepomůže, ale to mi fakt nevadí. A můžu si úplně bez problémů vzít třeba... A tam je to asi jedno, třeba Lahore. Lahore bejvá docela. Zkusím ho tady někde najít, teda to Lahore, ale... proč to tady někde nevidím? Jo, tady Lahore je skrytý. 25, tady se podíváme. 12, 17... No, žádná lepší provincie tady není, takže Lahore přesně jsem odhadnul, že má nejlepší development. Takže Delhi, takhle, Lahore. A boj, tady začneme drillovat zase zpátky, protože ty armády nepotřebuju. A protože tady teďka není vlastně nic, co by mě tu zbrzdilo, tak můžu jet asi přímou cestou na ty forty. Takhle a tahle jednotka vlastně dojede takhle s odstupem času. No, takže ten pohyb je nastavený, všechno by mělo tak nějak fungovat, tady teda nevím proč, ale z nějakého důvodu mi úplně jako nefungují tyhle ty dvě flotily. Je budu muset někde sjednotit. Obě dvě chránily se výole, z nějakého důvodu se prostě nepropojily dohromady. Což se stalo až teď. A nemůžu jim dát vlastně admirála, protože... Sevilla. Nechceme los, my chceme gain nějaký. Konstantinopol. Pěkné.
protože já teďka vlastně utrácím diplomatický power za tu anexi, jo, za tu integraci té Aragonie. A to je právě to, na co musíte myslet. Tam je Aragonie je minus 10 diplopointů a já vydělávám jenom 2. Takže to je právě ten problém vlastně s těma Monarch Pointama. A proto se co nejrychleji chcete zbavit právě těch přebytečných diplomatických svazků, který tady s těma zeměma udržujete úplně zbytečně třeba. Takže to jenom jsem chtěl takhle ještě jako dodat. Protože někdy hráči dělají zbytečný chyby v tomhletom a někdy i takováhle drobnost někdy zkrátka pomůže. Já to začnu vybírat dokonce i v tom Janově už. Ať se to nezdá, tak ale pořád je to ta koncová noda a vydělávám tam 10 dukátů, no, při 6%, což je prostě mazec. A díky tomu se dostávám na 190 dukátů, to je pěkný. A Skandinávie, pozor, nemá dědice. Oho. A kdyby umřel, tak jak vidíte, Succession on the Throne z Valdštejna. Takže budeme doufat samozřejmě, že tady Frederik Jankovský, že zemře. A Skandinávie tím pádem, že padne do personální unie, takže by to bylo skvělé. Proč mi tady teďka hra ukazuje? Jo, já jsem to měl asi... Dobře. Já jsem to měl asi špatně srovnaný. A tady... Z nějakého důvodu taky jako doplňujete. Jo, aha, oni taky hlídají Konstantinopol. Aha. No, tak to už můžeme takhle nechat asi. Jak vidíte, vyprší mi agenda, to už jsem říkal, ale že je mi to celku jak nějak jedno, protože protože jsme na tom velmi dobře. A jinak asi jsem tady nechtěl do příště nic, předpokládám, nic dělat. Takže o čem to bude? No samozřejmě dobít Delhi ty provincie. Ideální by bylo pro mě v tuhle chvíli samozřejmě zase karanténní zóna, to znamená Punjabu vrátit veškerý ty kóry, který tady mají, který tady vidíte, ale pokud to půjde, ještě vzít třeba tyhle ty tři provincie navíc, aby jsme se dostali k Malvě a díky tomu možná i méně, jak tak vidno, a můžu vypustit klidně i Mevar a Malvě dobít spoustu provincií v rámci Reconquestu s Mevarem. To by bylo skvělý, protože tak bych se prosmíknul sem a díky tomu bych pak mohl vypustit Sindh. Teoreticky, no když prakticky asi úplně ne, ale i kdybych si vzal třeba jenom ty provincie jako natvrdu na prasáka, tak by to byla lepší volba, protože se potřebuju takhle prosmíknout k tomu pobřeží tak, aby ten otoman už neměl kam. Jediný, kde mu zbyde nějaký prostor k expanzi, tak je skutečně jenom ten Jemen. Pak případně tady, že jo, dolů Alodia a dal a tak dál. A tam mě otoman nevadí. Tam já ho klidně můžu nechat, ať si dělá, co chce. A pak do budoucna samozřejmě i s těma dalšíma subjektama, který tady v rámci Evropy budu chtít mít, tak budu chtít potom dobít ten Balkán. Takže si pak připravím postupně armádu a až přesáhnu dohromady, když to budu počítat, takže přesáhnu kolem těch 600-700 tisíc vojáků, tak do toho můžu jít, protože můžu otevřít jednu frontu tady, jednu tady, jednu tady, jednu tady, jednu tady, jednu tady. Budu mít vlastně pokrytej celý jako deštníkem vlastně celý ten okruh. A přesně budu zase využívat toho, co jsem udělal v té Francii, že v případě, že mi tady někde vyplave, tak já tam zkrátka budu hrát defenzivně, protože budu mít postavený forty a budu barážovat z druhé strany. Pokud se otočí na druhou stranu, tak toho zase využiju, udělám to stejný tady. A takhle to budeme přelejvat vlastně do té doby, než ho utaháme, protože on tím, že tam bude jenom takhle přejíždět s těma velkýma armádama, tak mu pomřou vlastně víc vojáků než mě. Takže v tomhletom je to takhle snadný vést ty války, když máte vlastně tu taktickou výhodu. Nemusíte mít o tolik lepší armádu, stačí mít o trošičku víc vlastně manpoweru a vojáků, tak abyste měli ten manévrovací prostor.
A pak už v podstatě stačí být jenom v uvozovkách trochu chytrej. Tak 12, takže já můžu udělat tohle. A tohle. A tady uděláme to též. Se to trošku nepříjemně rozdělilo. To musíme takhle přerozdělit, aby v každém tom siege měl co nejvíc děl. Tak. Tak a to je zatím asi tady vše. Takže jenom takhle, abych věděl příště, takže se postaráme o Delhi, to je jasný. Tady už máme jako pěkný vláček od Aragonců a Portugalců, což je samozřejmě příjemné. No a budeme čekat, co se stane teda tady s tou Skandinávií. Bylo by fajn, kdyby jsme se dostali k personální unii. To neříkám, že ne. Takže to je jedna věc. Druhá věc je teda čekat na diplo. Třetí věc je čekat na technologii. Ale k tý se pravděpodobně nedostanu, protože mám, jak jsem říkal, málo monarch pointů a spoustu těch monarch pointů budu tratit na tý integraci tý Aragonie, která je téměř na 20%, takže to ještě nějakou notnou dobu potrvá. A já se budu snažit využít samozřejmě čehokoliv, co mi zaručí to, že se to bude integrovat rychleji. Což se samozřejmě ještě takhle v rychlosti můžu podívat, třeba by nebylo špatný platit tady. Liberty Desire, Income from Vassal, jako nepotřebujete. Relations bych vlastně mohl vzít třeba. Jo, ale platil bych za to zbytečně, ne úplně zbytečně, ale platil bych za to další Monarch Pointy, což já v tuhle chvíli ještě úplně nechci. Pokud by to za to vysloveně nestálo, jako Diplomatic Relations plus jedna možná, no, že vlastně bych se zbavil toho jednoho vztahu navíc a tím pádem bych vydělával o jeden diplo point navíc. Asi to udělám, no, jako trochu nerad, ale udělám. Takže se tím dostávám na 8 z 8. Což už pak zase pomůže z dlouhodobého hlediska. No ale to je skutečně, přátelé, už pro dnešek vše. Už se nám to tady brutálně natahuje, takže abych to tady zbytečně nenatahoval ještě o nějaký nutný kus dál, tak vám poděkuji za pozornost. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Jak jste viděli, tak to zase bylo poměrně akční, jak z hlediska Kastýlie, tak z hlediska Francie, tak z hlediska tady ostatních, Ruska a tak dál. Ale splnil jsem víceméně všechno, co jsem si předsevzal pro tenhle ten díl a vlastně jsem se podíval ještě na nějaký další věci, kde získat přeci jenom ještě něco trošičku navíc. Takže uvidíme, jak to bude do příště. Myslím si, že Delhi bude v pohodě, ale pak bude hodně záležet, co nám ta hra vlastně nabídne za možnosti, protože v tuhle chvíli nevíme, že jo. A to zjistíme v těch dalších následujících dílech. Takže vám ještě jednou děkuju, díky za pozornost, pokud máte nějaké připomínky, přání, nezapomínejte posílat dolů do komentářů. Já jsem samozřejmě rád za každý like a za každý komentář, který posíláte, protože udržujeme takhle krásně tu naší malou českou komunitu stále živou. A to je vše, takže se mějte hezky, nezapomeňte někomu říct, že ho máte rádi a brzy zase na viděnou. Tak ahoj.